Jedem živě, moravsky. Jste v přímém přenosu. Jste v přímém přenosu. Nekontaktujte. Jo, na tom. A pále. To jsi tam přines úplatky a teď tady zase nosíš úplatky. Co ta krkovička, ta je taky dobrá. Máš to dobře důležit, člověče. Vždycky jsem to nakládal jako na měsíc do láku, ale teď to vakuju. Čistě obalím solí, začisnekuju, zavakuju na týden do ledničky. Týden jsem tam měl. Já to měl 14 dní, bylo to slavý. No, záleží jak solíš hodně. Jako víš, jak... 20 gramů na kilo. No, já... Hele, 6 lidí už tam. Já mám jakoby takovou... Prostě já si vezmu sůl na linku, hrst solí, vysypu si to, vezmu tu šrotku, že máme suchý, obalím to, otřepu to a hodím to bokem. Balím, otřepu a hodím, že? A pak si to na česneku a valím do toho. Já jsem to jako odvážil, kde jsem měl půl kilový kousky, tak jsem to rozdělil, že po 5 gramech a v těch 5 gramech jsem to jako obalil, že tam nic nezůstalo. Tak jsem strčil do pytle, ale asi 14 dní bylo hodně. Ale normálně, já to dělám vždycky, jako, když byly zimy ještě, tak já jakoby to vezmu, nechám to týden v soli, jenom, čistě na sucho, v keramice, jako. Vyndám, načesnekuju, obalím to všecko, zaliju to vodou a nechám to měsíc. No, to je ale lák. Jenomže teď jsem přišel na to, že v té vakuovačce je to lepší, hlavně to nám do ledničky pěkně. Je to rychlejší. Mám ještě jednu ledničku a nemám strach, že si mi to zkazí, víš? Protože dneska máš zimu a nebo. Máš minus 3 a najednou, vole, máš 12 stupňů. Přijdeš někde, přijdeš pozdě, vole, a můžeš to vyhodit, že? To není malý, to jsou malý prchy, že? Chceš poslat do komína, nebo spíš do koša. Libor Flíček, nazdar Vidry, co to dělá? Ahoj, Libore. Robert Weiss, ahoj chlapi, ať jdou. Ale je tady Michal Kmoníček. Nazdar Vidry, ať to jezdí. Dál Michal. Jirka Sehnálek, nazdar, vítám vás na Moravě. Jak to jde? Ty na sebe koukáš, já ti to sežeru, já nebudu čekat. Však jest, ale taky nečekám. Poši, já musím. No takhle. Zapít, bože, tak ať něco chytnem. Ty čekáš na ten aperity? No. Co jo. Vlastní? Ahoj. Trochu žaludek. Jsi české? Asi dál škvárky. České škvárky. Jirka Sehnálek nás vítá na Moravě. Jako můžeš to třeba spálit, ale to už tam musel mít fakt dlouho. Spálil jsem. To, abych už nepřikládal, už byl konec. Tyhle tak chlapi furt se mi na něco ptali. Tak zvládoval. Já jsem tam debil, přiložil dvě úzky polínka, chytl fire. A kecala Michala, říkám, to začalo úplně, říkám, ty debile, rychle, tak jsem to, už se to spálilo, že? Sádlo v prdeli, škvarky v prdeli. Já jsem to dělal na tom, na elektrice, no. To bylo málo, že? Na trojku a jel jsem pomaly, no. Díky tomu všetko. Jsou bílí a nejsou vole na sračku. Takže se všechno vyhodilo. A taky jsem koukal na Málka a ten říkal maximálně 4x4. Tak jsem se snažil dělat jako menší. No jenže mě pomáhal mladej to krájet, jo? No to víš, vysvětlím mu, co jsou 4 cm, vole. Jako třeba on to tam fikal, tak jsem to po něm potom ještě dokrajoval. Na jižní Moravě dělají škvarky úplně jinak než my. Jak? Oni mají velký. Jo, že zůstanou uvnitř měkký. Tak, třeba, jo. Oni jsou třeba centimetr široký, nevím, jak to dělají. Libor Flíček píše. Hej. Koukám, jde to dobře, na zdraví. Oni mají třeba jde to dobře, jde. Co? Z
pruhem masa, vole, krásně vyškvařený. A to dělají na plech? Ne? Nevím, jak to dělají. Jo, to je prostě brutální. Já jsem na kotky. Já jsem na kotky. To dáš do hrstičky, pěkně. Hoši, ryby nám nejdou, ale co se týče žrádla, to se jako zabavíte. To jo. Je tady studená voda, no. Je to hluboký. Ještě by to chtělo znovenskou okruku. Už nevím, co to bylo dřív. To bys musel dolů, ne? Do originálu. Ne, to co mi krávně. To koupíš, ale stojí 95 korun. Ne, to musíš od nějaký místní babičky, jo. Ty budou mít lepší recepty. Tak mají. Já mám rád od maminky, ta dělá výborný. No, taky dělá, to má pomáky. Akorát jsem od co si nevzal. To je to, co jsem zapomněl, to jsem měl vzít, kurva. Čau, Tondo, Honzo a třetí kolega. Petr Stupa. Ahoj, Peťo. Jak to bere, prej? Jako blázen. Nebere to, zatím nic. Martin Šulc, zdraví Kadáň, ať to bere. Budu držet pěstí, ať máte štěstí. Pískovna, hoši. Na Moravě mají ty pískovny nějaký hluboký, jsem zjistil. My to tady prohodili, to je tady 15 metrů. No. Takže docela mazec. Ryby jsme viděli v 5 metrech. A spávek tady nikdo nemá, takže. Takže to bude náhodička, když to píte. Musíme věřit kouzlu. Petr Novák, to když se chce před kamerou. No přeci nebudu v ohladu, tyho. Musí, protože jinak bychom mu to sežrali. Přesně, no. Přesně tak. Kdo zaváhá, tak nežere. Kdo zaváhá, nežere. Já jsem už zastávku v Ložčicích cestou sem. Olomoucké Tuzex. Tam jsme udělali tady olomoucké nákupy. Máme tady trojboj. Jsou obyčejný, kmínový a z chili. To chili je dobrý už, ale oni to úplně extra to nepálí. Zenda přines uzenou krkovičku a bůček. Pak tady máme klobásu, to je teda od nás jednoty, ale to byla, hele, dívčí sen. A zbytek škvarků, co máme ještě z domova. Takže se tady jako nadspeme z vás, když už nic. Musíme si ty ryby zpříjemnit. Jinak jsme tady my tři. A tady, nevím, třeba 300 metrů od nás. Tam jsou ještě nějaký dva chlapici. Jinak jsme tady na celý pískovně sami, to vypadá. Ryby to samozřejmě nevědí teda. Oni to zjistí, jo. Ale doufejme, že zítra ráno, když ne dnes večer. Taky pípance byly na krmítko, to je klasika. Ale nic z toho, no. Teď spíš cejí. A ty nechcem, takže nic. Musíme chytit tu nejsnáš chytitelnou rybu, že jo. To vždycky říká. Kapra. Kapra. Chceš ušetřit na topení. Topím krbem. Elektriku, no to je jednoznačný, ale
mi změnil někdy topení, mrkni se na evo.cz, to mám v bytě. A to mám třeba 40% efektivnější proti jakýmkoliv simotům. Je to kombinace akumulaček s nějakým radiátory na zdi, prostě jde to na tenhle vztah. 4 hodiny do toho teče proud a hodinu to topí. To jsem myslím, ty vole, někde viděl v televizi tady do toho. Ale je to německý patent, já jsem to dal do bytu, vole. A prostě od té doby já platím, teď po zdražení, tak platím nějaký třeba půl tisíce zálog a vracím. A jedu na to komplet celý byt. Já jsem měl loni spotřebu nějakých 4,5 MW na vytápění, vaření, ořev vody, na všechno. Prostě, ale je to 60 metrů, jo? U baráku to bude zase dvakrát tolik třeba. Já mám taky byt, vole, 3+1. No, tak jestli máš 3.1, to je to samý, co já. A máme tam jenom přímo to, vlastně přímo to, ty starý, že klasický, to tam, no, tak jsem se taky díval na nějaký nový. Ale to tím krbem. Od nás baráku je, tam je 12 bytů, je to elektrická bytovka a každý ten barák má, nebo každý byt má svoje vytápění, jo. Tu máme kámoš třeba má 7 kW kotel elektrický, vole, ten se jede 12 MW za rok. Proti mým 4. Okay. Pak tam jsou infrapanely, to se nechal udělat soused před ní a tam má 7. To je furt, vole, dvakrát tolik než mám. A barák je zateplený všude stejně. Že jakoby nevím, vlastně, já jsem ještě pod střechou, takže teoreticky bych měl mít větší ztráty, ale... Mám taky. Já to mám asi stejný jak ty, jak máte tu bytovku takovou. Na dvě patra, no na tři patra vlastně, jenom jedno vchodová tři patrovka. No to máme, my máme dvouvchodovou, ale taky tři patra, no. To je to samé. A my tam máme normálně, já topím v tým krbem, to máme komín, máme komíny udělané, všecko. Zatopím do krbu teplo, že? A když jako, teď už bylo teplo, tak jsem si ani dřevo nevdovezl, tak topím přímo topama, ale už jsou starý, chtěli by vyměnit. Aby to podívej se na to, Evo, mě to dobrá, jako vyšlo na 50 táců. V podstatě potřebuješ jenom, aby to mělo měděný přívody a solo kabel na termostat. To tam mám, no. Na 380 všechno rozvody jako zvlášť udělat, že? No. Na tuto peně, no. Tohle je na 220. Ani nepotřebuješ 308D, takže máš i levnější jistič potom. No. Jo, tak jako je to, je, člověk musí jako hledat, že při těch dnešních cenách... No to jo, ale já jsem to udělal někdy v roce 2000. Nazdar dětku, nazdar dětku. Klasický akumulačky takový, ty vole, jak to bylo dřív v jednotách různě. No, no to jsem zlikvidoval. Z těch šamotek jsem si na chatě postavil krapu, nebo venkovních, jo. Ale prostě nainstaloval jsem tohle, prostě jede to na stejných káblech de facto, protože ty starý šamotky, ty už měly už ty, možná trojky dráty v mědi, to jako bylo už nadimenzovaný, takže jsem natáhl akorát nový kabel termostatu. Klid. A volala, a vyřešeno, a prostě spotřeba no, hovno, když je ti zima, tak to zacvakne, jak za 10 minut to jede, ale. Přesně, no. To máme taky stranu, to má to jenom zmáčkne, že to číže jede, no. Tady to nemá ventilátor, takže to nedělá hluk. Má to na sobě, to je taková deska, a na tom je vlnovec. Mm-hmm. A díky tomu vlnovci, tak, ale, jak se to ohřejvá, tak to prostě tá, jakoby, tím komínovým efektem v tom vlnovci, tak to fouká. Ne moc, ale když na to dáš ruku, prostě ať cítíš, vole, z toho nevzduch. A dole, když dáš, tak cítíš, že potáhne. To je to tichý prostě. Jistě neotravuje DL. Bezpodržbový. Za tu dobu, co to mám, tak jediný, co jsem dělal, že jsem vzal štětku na čištění hadic a čistil jsem ty spáry, když byly jako hodně zaprášený. To je jasný. To je dobrá věc, jako fakt. Michal Kmoniček, že mu prý děláme chutě. No a to bude jiná, že jo? To je jasný. Podívej se na to gastroporno. Není nic špatného, jako, že? Samo dobro to. No. Ty vole, maso, tvarůžek. Light buček, to tvarůžek. A zajídáš to škvarkama. Zajídáme to škvarkama. Já jsem zvědavý, jestli vypne nějaká fiš teda. Na žrádlo to bude dobrá atrakce, ale... Ale zkusí tam škvarek s tvarůžkem. To popku udělat. My jsme udělali nějakou moravskou nástrahu. Ty jo.
Jako věřím tomu na řece, tyhle 100% záběr. No jo, ale odtlouštěl. Odjel toho nějakýho nažranýho. Jele, co jo, vole. Velce nachytáš na parky, vole. To blbý, vole. Ty si sežerou jako všecko. Fižobo, ahoj Jirko, jak to jde? To se tady říj. Dobře. Je to krásně. Tak. Je to pomalu, ale jistě. Pomalu, ale jistě, no. Mm-hmm. Jirka je na ty, na Barabě sedí. Určitě. Jestli tam zůstal potom s týmu jako zase, jo. Snaží se vysadět si tu třicítku. Přidal dobré ten úkol, jako. Tam ten vítr poletí 100 hektarů. Tohle má 100 hektarů. Podíval, to je a oni tady nejsou ani lesy, že jo, tady je všude vodousená louka. Takže trošku fouká, ale není to tak hrozný. Není. Sice, když jsem stavil hajda, tak mě to trošku bralo z ruky. Libor Plíček píše, tě vidím, tě hubnete. Jo, jo, my jsme v dietě, no. V dietě. Bučkový dietě. A my začneme hubnout, až nás klátěj první infarkty do té doby, ne? Přesně. U domácím se infarkt ani nedostává. Já jsem dostal. Tady není napsaný, kolik to má. Ale odhadem to má takovej 30, možná 50. Jirka píše, že není na rybách, že montoval odsávání v dílně. Jo, takhle, smradu pán. No, tak to šoupni někam dál od sousedů. Vás nevystěhuju. Už tam nemají zásahovku. Když tam začne ládovat krabíky, vole. Však to jsou masovky. Na nákle se soustředte na ráno. Že ráno prej berou. To doufám. Nikdo místní? Chce to prej kukuřici. No, tak to jsme prodali. A neházet moc daleko. Já mám jedně tu ochucenou. Daleko házet nebudem, to už když jsem to tady pral vítrem, tak mě bylo jasný, že to nemá smysl házet daleko. Ani tady by se drželi na 5 metrech, že jo, plus něco málo jsme viděli tady na té hraně, ale já nevím, jak to tady udržet, to je svak jako kráva. To si myslím ani nemde, vole. To se neudrží, když si stoupneš, vole. No. Jako to moje krmítko si myslím, že se nám zasekne, no ale zase se ten šerot rozpustí a stejně to si jde dolů potom slavu. No ale tam jsou kamínky, že? Tak, ale věc tady jsou ještě ty takový ty klasické oblázky, víš, ty křemenáčky malý a kulatý, že? Takže to, když tam, tak to jede jak na kolečkách, že? Víš tak, když raz zkusíme jeden průd tam. Tam když říkal, že to bude zkusit zaplavat tam ráno. Ne, ne, to jsem neříkal. To jsem neříkal, hele. To jsem neříkal. To bych chtěl vidět, ale. Radši ne, hele. To by tam skočila a vyplavala by koska ledu. Tady to bude hodně, podívej se schválně na to, kolik to mělo stupňů. A jo, vidíš, já zase nepodíval. Ne. 4, 5? Mrknu na historii DPRů, co nám pověděl. Mr. Pupr. Máte dispozici předplatné premium zdarma, vidíš to? Já děkuji. Historie. Šestýho třetí, 4-18 strán. Jo, to je náš scan. Ale 8 stupňů. Píšou na chytrým Googleu, že to má 100 hektarů. No, tak to bude z toho, no. Jak mám voda? Trošku napřed. No a voda má 8. Aspoň ta na hladině. V 15 metrech už to bude jít. A v 15 metrech samozřejmě tam má 4, o tom se nemusím mluvit. Ale mám tam takový návaz, zbývora, zkusím na to, mám asi 2 metry. No tady má ryba, kterou jsme viděli, tak se pohybovala mezi 6,5 až
12 metry, no, tak nějak. Hmm. A jela v podstatě tadyhle dolů pod tu hranu, tam to zkusím rád. No i zima. Však důležité je se setkávat, ne? Co? Furt nějaké ryby honí. Přesně. Však oni dostanou, ale oni zaberou. Ojej, tyjo, recitační soutěž, no, to jsou zase informace. Kolik je hodin? 12 veršů. Prej, musíš do krmení přidat sádru. Libor Klíček. Ale krmení v pohodě, já jsem si to namíchal tak, že to lepí jak prase. Asi myslím, že na to vklidu do cesty. Jirka Sehnálek, kde je Jindra? Nedorazil prostě, no. Jindra na to hodil bobek. Jindra na to hodil bobek. Je spíš má doma otevřenou lahev a nechtělo se. Ráno budou chrápat. Asi ne, budeme spát v 10, jo. Přesně. Stejně mrtvo a potom ještě nejde 6 hodinový maratónu. Pak ono tak jiná, od těch 10 po 10 usneš, zkusíš to tě napět, ne, že když to tam budeš pokračovat. No, jasně. Já si myslím, že už ráno nebudu pět má, že si tady po hodnice budu přehazovat, abych to vyházel, tak mi měl, nevím se vzdobu. Možná po 15 minutách. Prostě dáme feeder style. Aktivní chytání. Přesně. Říká ten největší aktivní kapelina. Ten vítr se trochu zase otočil. Otočil se, no. Teďka zase pouká takhle, tyjo. Předtím takhle, teďka takhle, tyjo. Já bych kolo do ksichtu, to by bylo nečistné. To bychom tady neměli ani čudlo. Jak je to studený ten vítr? No je to přesně obrácený ten, no. Viděl jsi to na Plačicích? No, na Pískový. Nebo na Pískový vlastně. No. Ty vole, ten, hele, neděli ráno, hele, neděli ráno, tak tam přesně naproti, vole, na šutrech, vole, tam vytáhli 2,90 cm. A můj kámoš, který já jsem už balil, už kluci odjeli a on krát přijel. Víš, ten, co se mnou vždycky jezdí, víš, možná víš, proč. No, tak ten přijel, tak jsme tam chvíli kecali, přišel, který mě někde zkontroloval, jeho ne, protože on ještě ne. Přijel. No a takže pojede na druhou stranu, já jsem mu říkal, no, protože na druhé straně táhají. Jo. Tak jel na druhou. Tak jel na druhou stranu, vole, a vytáhl mraky zásaďáků a vytáhl 88 cm. Nějaký 60, 50. Že popal strany, protože nám to pouklo do ksichtu. Které by byly závětři, jo. Ne, něco jiného je, když fouká v létě. No jasně, no. Tam se ti, to jak to fouká tak k tobě, tak se ti, u tebe se ti to promíchá ta voda a je studenější, než tam, co je to v klidu. No jasně, no. No, tak se stahovali do toho klidnějšího a ty je tam odchytávali, no. Ale tak to je prostě, ale když jsi být úspěšný, tak nemůžeš dřepit na místě, to se musí stěhovat. Tak to prostě. Jo, ale když tam byli s mraky lidma, vole, tak je to blbý se stěhovat mraky lidí. Když jdeš na party, vole, ve třech, v šestí, tak prostě nechceš se jako balit. No, my jsme tam byli čtyři a fižobo, no. Jo. A ty jsi tam vlastně dorazil ještě, taky šestý. Když jsi to měl všechno zbalit, poskládat jedna druhou stranu, vole, a pak zjistíš za tři hodiny, že si větr otočí, že to má, když opikáš pikáčky, vole, že? Stopne si mimo kor, za chvíli to koří na tebe, vole. Já vím, ale tak tam, že pokud se tam bylo pár tady viděl, že? Já ještě vím, ale. Takže ono to bylo docela dost. Když jsi tam byl sám, tak se větší. No jasně. Tak, kdybych tam byl sám, tak to není problém, jo. Jak zukazovali, tam bylo lidi a lidi, že? Oh. Naproti. Závody. Kam bys chtěl přejiždět ve čtyřech lidech, že?
Nemožné. Já jsem to zvažoval, když jsem tam přijal na to jednom odpůsobu, jenom skytrem. Jsem si říkal, ty vole, jako, asi chytnu hovno, ale budu tady skutovat. Jo, a byl tam i gimíček. Dneška jsem si říkal. Tam se mnou kecá chvíli. Jo. Na půl hodinu určitě. No, on přišel, víte, a tak jsme kecali, já říkám, za chvíli by měl dorazit Matez, vole. Tak tam teda zůstal kvůli tobě, no, všechno jinak už by jel domů. Na druhé straně, že jo? On tam seděl na druhé straně, no. A myslel by to no, nějaký ty kapříky vytáhl, no. Tím rybám musíš trošku napadat. Jinak jako, než hele, víš, jak to bylo u Jirky? Jirka nic nechytil, no. Ne, počkej, on teďka myslí to vstávání raní. Jo, takhle. Takže u Jirky jsme v 10. Prý brzy stávat. Odjeli a ještě jsme debatovali. Tady budeme debatovat do 10, potom spát. Pták 59. Chlapci, jak to jde? Zatím žádná ryba nepřišla. Ahoj, Tondo, kde jsem odložil berle, prý mám zatěžovat, tak už super, co vy? No. Už tam bylo tam hodně lidí, nebo? No, my zatím ta taky nic. Dobrá. My jsme nic to ještě nechytli, no. Ještě nebyla žádná jízda. My jsme tam potkali ve čtvrtek. No. Ve čtvrtek a neděle ty se dají. Z pátek, sobota jsou takový nejhorší dny. No, já jsem tam byl ještě v sobotu odpoledne. No. A to už byla hlava na hlavě, ale. No, tam, já tam přijel ve 2 hodiny a už to bylo málo, no, tam, ale dopoledne prej to byl masakr. Dopoledne. Do té 1 hodiny prej to byl masakr. Oni tam se prej lidi nemohli. To první kolečko, padne 12. nacpou se a pak buď teda jdou domů, nebo jdou nakupovat na druhý kolo. Říkám, to si pak nic, nemůžeš si nic dochytat, vole, jako nic podívat se, protože to tě tlačí ti lidi, vole, že? No, to je hrozný. A v tom čtvrtek, jak jsme byli, to bylo super, že? Když jsem tam byl v neděli, tak jsem přišel de facto, vole, sám, vždycky jsem přišel k nějakému stánku. A už hnedka, pojď vole, a začali vykládat sami, že? Když jsem něco chtěl, tak říkám, co tohle, no, co to je, jak to blblblá, a už to je, a tím, že za mnou nebyla fronta, přede mnou nebyla fronta, pohoda, prostě si ty lidi pak můžou de facto věnovat. Sice teda potom smutný ksicht, vole, jsem lidi, nemám prachy. Já taky, já jim vždycky říkám, já si nebudu nakupovat, vole, já si jdu podívat se na ty novinky jedno druhému a já tady nebudu chodit s 10 kilama. Ahoj chlapci, jak se tam máte? Ahoj všichni sledující. Ale takhle důvod je to o tím, že si chceš přidat na ty nový produkty, že, co mají. Ale když si chceš koupit nějakou věc, tam jsou dobrý ceny. Jo, třeba teďka flakár, tak tam dává ty čelovky, jak jim nějaký zapomínat. Na ty elektroniku a to je to super, ale jako na krmení, to si objednáš po internetu, že? Podíváš si, jaký mají novinky, vyzkoušíš, vezmeš si třeba vzorek, zjistíš, dobrý, ale ta elektronika, já si myslím, že nakupovat tam je dobrý. Jo. Libor Klíček píše, zkusím na jaře metod, nikdy jsem to nechytal, konkurence. No jo. Tak i ten Vas tam měl, že je stánek? Krasimír Imanov. Když tam nejsou přímo hodní, tak je tam někdo, kdo... Jana Zbová, Zarpavci. Ale tam třeba nenašel litr. Ať to jezdí. Nenašel. Ne, jsem tam byl stánek a kráva hnedka za dveřmi. Ale já jsem to tam prošel, vole, 4x vždycky. Já jsem nenašel litr, vole. Říkám si, že bude debet. Ale tak ti doporučím, přišli si nebo. Jo. To pomáhá. Když jsem tam byl poprvé, tak jsem normálně udy probíl v pohodě, že říkám, jo, dobrý, tedy do všechno jsem si našel. Našel by si stůl. Tohle koupil, jo, 45 táců, nebo 40, nebo kolik. Takže jsi vlastně tak jak dělá to něco, no, to bylo zatím to neudělalo nic. Na, jako ten držák by půjdu načnout, jako víš, se podívat. A oni ho tam se. Taková hitparáda, že bys tam jako zrovna u výpru není. No ne, jo. To je spíš o tom, že se fakt můžeš podívat na tu výpru. Mrkneš to. Případně, když máš nějaký dotazy k tomu, jak funguje ta apka, tohle, že jo. Ty jsi viděl třeba tu hru, co tam, co jsme dneska zjistili, jo.
Ček, jste do neděle? Ne, do zítra. Jenom na noc. Do zítra. Odpoledne jedeme domů. Zítra. To já nemůžu, já musím pátek, sobota, neděle do práce. Držíme zítra celou 5 až 4. Uvidíme, jako když to bude dělat první ráno, tak se asi balíme a pojede po obědě. No, uvidíme, no, jak to bude vypadat ještě. Stejně může být moc dlouho, tak jsou to jaké nepoukal mým ještě. Furt to posouvají, ale teď už by to mělo klesat. Už to dávno mělo být tady, ale vidíš, jak to furt posouvají. To tady nahoře, ale furt to jde, ale kdyby už to nebylo zbavit. Tohle jsou kýry pár. Když sem dojde, to už bude 10. Dnes jsem dostal ke svátku hamr fidrové směsi od Trojbaj, jsem viděl u Matese, tak jsem musel mít. To jsi udělal dobře, Jochu, to funguje. Fidrovky jsou dobrý. Tondy, máš tam lišku na mikrofonu? No lišku nemám, ale mám kočku a docela dost velkou. Prostě ono pouká jako nárazově, je to teda odporný, no. To je tam kryter sáka, no vole. Víte, nebo kecáš? No, on to stejně jako zachytí, jo. Přesně. A kdyby to bylo bez mikrofonu, tak to je jenom hučení, vole, no tak. Jako museli, bez toho. To by se museli strčit někam do auta, nebo tak. Já nevím, byste tam mádoval. Někdy ani kočka nepomůže, no. No jo, no. Možná dát ty normální molitany, na to přetáhnou ještě ty chlupy, jestli by to pomůže. Asi nepojde, tam je malá díra. Tam je malá díra přesně na ten mikrofon. Na by to nemělo třeba blbej zvuk. Já teď jsem viděl, člověče, to asi bude dobrý, nebo to spíš bylo na fotě. A normálně nějaký nástavec na zvuk si naplí a potom na telefon, na kameru, když natáčíš, tak to všecko pohybovalo se přímo za tím. A tohle vymyslí Číňani nebo někdo? Vymyslí o všecko, že? Nebo to spíš obšlehnou. Nebo no, přesně. No. Na to jsou odborníci. Je novinka na příští dobu teplu. Číňani to vydávají už na to jsou. Hromy 22. Zdar, tak kde jsou ryby? Ve vodě. Pavle, jsou ve vodě. Ne, spíš ve vodě. A jako co, jako pro vás streamery, si myslím, že nějaká ta věc, když máš třeba ranou tu kameru a něco děláš, a jde to s tebou ten obraz trochu? Má Jirka, on má ty kamery od DJI, ty sledujou. Je to dobrý, když třeba odcházíš od té kamery, že se tě to drží v prostředku obrazu. Ale když jsem koukal na nějaký spíš, co nahrával. Tak každý pohyb a ono to... Vodík, jak se hejbeš, no. Tě to sleduje a to už bylo divný. No. To už by bylo lepší, kdyby bylo vidět prostě, jak se hejbeš. Ale to se dá vypnout. Ale to... Já si taky myslím, že když děláš něco ukrutu, tak si to zapneš, když chodíš, aby to mělo efekt. Ale potřeba by se dál, aby to bylo nahlásový ovládání, aby se to bude musel chodit. No ale, furt je to dobrý. Tonda streamer si vystačí tady se stativem za 1500 a jedeme dál.
Ještě k tomu mám světla. No jasně, když se světla má s mikrákem. Na tom, co to je streamer. Však je to, rozumíš. Když to dělá hovno. Jdeš na ryby s 30 lidma v závěsu. No. Jo, fakt to je dobrý, se připojit někdy aj víc. Party time. Každý ti něco napíše, tak pokecáš, zjistíš, že ty dvě hodiny uběhly jak nic. Přesně. Taky baví sledovat, ale když nebudu streamovat. Asi, že jsem velice vděčný divák. To já taky. Korně těch práci, nejde. Jak říkal Jirka třeba, většina diváků prostě přetáčí ty videa. Prostě si nějaký začátek třeba, pak skáče ryba, zastaví, koukne a zase jede dál. Jo, že to je fáčko, napíšu, když se mi nechce, tak to poslouchám, něco si u toho kutím, vole. Dáš si tak okřovičko a jedeš. Přesně, když jedu v autě třeba někam dál a někdo vysílá stream, tak si ho pustím přes Bluetooth. Vy jste drsňáci, na nákle fouká, i když nefouká. Dneska jsem Jirka zehrál, jako. A vysílal Kuba, že jsem tam měl celou cestu puštěný, jo. Jo, tak poslouchá, že? Akorát jsem to musel vypínat, když jsem potřeboval udělat nějaký záběr, abych měl cestu natočený. Jsem pauznul, schodil, zapnul video, znovu přepnul zpátky na stranu. A v pozadí furt vole, za 38 km stále rovně. Říkal, no tak navigaci jsem asi mohl vypnout hnedka, jak jsem měl zrace. Protože to ti strumí stream. Strumoval mě to stream, přesně ne. Pak si nevěděl, co říká, víte. No, tak jako, to je 30 vteřin, co jako, něco hlásí, ta navigace to zase jako moc nepřijde. No, on Petr to tolik nenakecá taky. Kuba vysílal. Nebo Kuba. No. Ten je zase ukecanej, no. Drží tě to vzhůru minimálně. Já jsem když na to nekoukáš, posloucháš to, že? Nemusíš na to jako no. Hledět. To je to nebezpečný, že když jedeš? Já jsem se naučil třeba ale... samozřejmě i podcasty, když je poslouchám na třeba opravdu zločiny, nebo prostě podobní podcasty. A to je to samé, jedu do Prahy, tak on tam má hodinu, že jo? To tam akorát dojedeš. Jo. A na rozdíl od hudby, vole, to neuspává. Přesně. Ten mozek jako šrotuje, přemýšlíš o tom, co se tam probírá, nebo to, jo, když nějaký zajímavý rozhovor, nebo prostě tyhle ty počíny. David Torbe, Torpedo, Tamborci. Písníček jako dobrý, jedeš. Písníček, ale už jsem jednou usnul na volantem, jako. Přesně tak to bylo, že jsem tam, vole, na plný petky, vole, v jednom koutku lízátko, v druhém repko, a stejně jsem usnul, vole. Prostě, ne, hudba ti nefunguje. Chceš něco, aby ten mozek měl. Michal se ptá, kolik za ty síry. Nevím. Mám účtenku a myslím, že stovku stálo to jedno kolo a jsou to ty 4 takty. Měli jet skladem, já jsem koukal na e-shop, tam byly jenom 3 příchutě, ale tam na místě měli talíře se 4. Tak jsem vzal ty. A něco přes stovku to stálo. 114 nebo 140, já nevím. Plus doprava kilo. No. Dával jsem tam litr za 7 velkých talířů a 2 malých. To jsem platil asi 1000, no. Byla něco kolem stovky. Jiří Zehnálek, jsem 20 kiláků od vás. Chtěl jsem se stavit, ale makám na rybářském autě, tak nic. Měl jsem to v plánu vás potkat. Takhle je zítra, ne? Takhle je zítra. Auto ti neuteče, ne? Ujedu, no, tady vydržíme do odpoledne. Jest, máme co? Tady neumře, vlastně nikdo vypadá. Co určitě. Rakouský nebo Češi? Češi. Dobrá. Pod
podpoříme místní, když bude nejvíc. Tam by se mohli ráno vlítnout ty okurky, ale to už bude více žraný. Tam ještě co? Uzený. A tak to nech na ráno, ať máme... Uzený a sír. Tak to dáme ráno, to je v kole. Já to mám ještě jednu tu bagetu a se to nakrájíme zase ráno. No, já koukal jsem, ale že tam je sezam na tom. Ten já nemůžu. Já mám na něj alergii. Na něj jsou chleba. Jsi alergický na sezam? No. Aha, to jsem nevěděl, ty vole. Bych to nebral. Já ti donesu ten chleba, ten co jsem tam měl nahoře. Je dobrý, já mám, když tak, když budu chtít, tak si vemu, já mám housky. No. Jak to mám ještě rohlíky z minula, jak jsem měl jsem zjistil. No, ty už budou ale tak na háček. Ne? Tyhle jsou takový jako jsem, i dospělí chodí jako nesozni, tak hořovat. A to nedopadne vždycky dobře. Tak je to studený. Martin Kolář, zdravím rybáři, ať to jezdí. Toniku, to se nedá poslouchat. Jako co? Kdo to píše? Kdo asi, vole? Honza. Čau, kousek od vás je krásný. Soukromák, Tršice. Plavou tam krásné ryby. Čau, Zdeněk. Ale to budou krásné ryby, budou i tady. No. Tršice jsou tam. Tam si myslíš, že všude pěšky. Tam se autem nedostaneš. Borci spravili, ty tam jde závody. Ale my využijeme toho, že tady nejsou karavany a podíváme se sem. Na soukromák můžeme kdykoliv. Ale... Přesně. Tady to je takový, že v létě tady bude karavan na karavanu a to už si tady člověk nesedne. Petr Najman Tactics, dobrý večer všem. Petr Najmi. Dále Petr. A Michal Kmuníček. Tak to si měl vzít aspoň 4 talíře. No ještě se tam můžeme stavit cestou zpátky, jako jestli chce. No, ještě ti může klidně koupit. Třeba dva. Ale ten talíř je jako velký, že jo, tej. To nesežereš tam po sezení. Mám tu kilovku velkou. To bych se na něj koukala, tam paní se tam přišel košík plný tvarůšku. Tam chodilo ještě to, co jsi nesl, to je hata. Tam jsou lidi, kteří přijdou úplně blázky. Vždycky, když jdu kolem z hloupí, chci po tvarkle, tak se zastavím, vezmu si pár, a tam jsou lidi, co to budou normálně, si vezmu ty krabice a tak. Však, když si přijedou z 80 km, jsem po druhý nepůjdu a tohle v krámě nekoupíš. U vás to mají. Já to vždycky pošlu v létě. No, pepelko, pojede pepelka za ní tak, ne, no buchu. A pojede ty, až se mu bude kouřit od gum, aby to onem rychle vledal a aby větral auto, vole. No, nevte si to, když neplaťte. Ale to je příležitostný takové. Když se občas jezdí, Marce jezdí na Moravu někam, že má příbuzný, tak ho zaukoluju a ten vozí většinou kořálku teda. Tak někdo tvargne, někdo kořálku, oboje no, on jezdí víc na jich, tam už ty nejezdí přes Olmik. Člověče, tady je odsaď, no. Ještě z Olmiku znám toho, ne? Z Olmiku, ale když jde na závody, tak má plný autokrámu, takže nemůžu chtít, aby mi tahal ještě tady nějaký paličky. Jinak Standa ještě, no. Standa koup. No jo, ale to jsme ještě neviděli live teda. No, to ne, já taky ne. A ne, teďka taky nedorazí. Až pojedu vás za vama, tak mám vůbec. No, a přijdeš na to? Já už pak nebudu mít vycházky. Teďka ještě můžu. Baráku, tak ti pozvu k nám na pískovu tam. Sice to budeš mít trochu z ruky, ale... Nevadí, tak vy to máte taky z ruky, že? A když přijdeš aspoň na noc, tak se to vyplatí. Ale tam aspoň... Takhle kravská voda tam. Tam fakt co chytnem, vole. Nech za tu noc. Jako kdyby bylo teplo, tak taky bys taky, jako si myslím, že je nachytá.
tam, je jasné, je kosa, ještě v těch 16 metrech, vole, tam bude tak 2 stupně. Musíme to ráno položit na tu hranu, jestli se to bude. Jenom tak spodky, že? No, abys to pak, když to bych přehadoval, abys to vůbec vyndal. Zase. Včera říkal, že to nestíhá a bude to dneska. Přesně tak, dneska vydává titulky. Na to vrkne, až půjdu spát. Spacáčku. Aspoň budu mít penízky za reklamu. Premiéře bude jít trapný za reklamu. Jdou to se dobře usinám, ale já jdu malice. S tím sluchátko si dám do ucha, položím to a až se to vypne, tak se to vypne. Já mám na kafe normální vodu tady. Udělej si pak kávu s jemně perlivé vody. Fuj. Ti bude chutnat líp ta káva. Pak je to lepší. To vybublá, vole, jak to vyvaříš. No jo, ale zase když to pak dalejš, tak to má obrovskou pěnu. Ne? Tak to má pěnu. Jo? Ale je to dobrý. Vy mi z toho chutnala. Jako chutná mi z toho turek. To si nebyl byl umytej hrdé. Já jsem to nikdy neskoušel, já spodniklý, už jsem si v tom čistil zuby, tak tam cítíš tu příchod tý matonky, jo. A tak v rámci možností, jo. Nic jiného není. Jsi rád, že ho máš, vole. Tak i vole, pomerančová matonka je dobrá na čištění zubů. Přesně tak. Napíchněte tam tvarůžek. Píšeli boru. Kdyby tady byly ještěrky, to by byla topová nástraha. A ty tady naštěstí nejsou. A najmi se ptá, jestli nám to píplo. Jo, jestli teří, najmi se ptá, jestli nám to píplo. No, mě to píplo, no. Na krmítko nějaký omrzelec. Ale nic jsem nevydal. Žádná jízda nebyla. Nic se nekonalo. No. Ale za 5-10, rozumíš? Hrčák jak v létě, pome, 20+. Bylo hezky. To by asi hrčák zastavil. Jirka Zehnálek píše, na náklej jsou nádherné ryby, ale a tečky. Ale, no. A tečky. Ale chce to být někde jinde, myslím si, že teďka jsme na blbým místě, že to jako... Radši bych šel víc doprava, kde je závětří relativně. Mohli jsme tam už dál jako by necvič, pak musíme až tam. Že bys musel obejít tady ty hňupy v karavane. Ale kašlem. Chtěl bys tam. Děláme se tady pohodu v městě. Jo, ale tady člověk mám na přesnočku. Já jsem si nepřijel hlavně pokecat. Co jako? Tady mě můžu chytat doma, ne? A když to označil jako průzkumnej lov? Proskou materé. Přesně tak. Jasný. Zase se podívat na trošku jiná panoramata, že jo? Doma koukáš furt do lesa, tady máš jednu vesnici, tam je nějaký těžební prostor, druhá vesnice. Tady je druhá vesnice. Tak jak na dlaní, tady ta placka. Jirka Zehnálek, a kde sedíte?
břehu. Aha, na břehu. To já nevím, kde sedíme, to je víc den dá. Ulhoty. Ulhoty. Ulhoty, to je tam? Tam je Ulhota, no. To je poslední vlastně, pak jsou karavany. Jo. Takže Ulhoty. Když pojedeš tady po té cestě, tak nás uvidíš tady. Nikdo jiný není. To nepřehlídneš. Já jsem měl o ty Litovle a ptal jsem se Tondy a říká, to uvidíš. Taky že jo, na půl kilometru. Říkám, že už z dálky nás uvidíš. No, říkám. Jako na to, že tam je slepá, vole, tam už nic nevede, vole, dál. Tam je pak řeka, jako ono přes město dostaneš, můžou tam jenom jakože myslivci a tady kůže schákal. To je provoz tady je neskutečné. Jako to je všechno, co lidi vzalo. No a tak tam je velká pila, takže tam jezdí těžebáky, víš, jak tady jeli ty prázdny, jak jezdí, tak jedou poli tam. Pak traktoristi, pomalí a rychlí. No na to, že tam je 300 obyvatel, to je skoro jak centrum. Je tam průmysl. Je průmysl, je život. A i hospoda tam byla, je zrušená. Zařvala za covidu. No, ne, já se na to vysralý, ale pak tam, myslím, v mlyně, tam myslím, tady je ten mlyn. Myslím, tady nebo ještě tam, tak tam dělají aspoň něco makrely pro cyklisty, víš? Jo, jo. V té zimě to je všechno zavřené. To je tady ticho. Tady je na platících. No, dálnice, silnice za tebou, ne? Dálnice, co? Frekventovaná. Tam je, když si hlavně to slyšíš, kurá auta, no. Motorky hlavně, jak to tam rozpalujou. No. Tady je relativně ticho, ačkoliv tam zase jde nějaké auto, ale prostě... Tady je díky do bohle. Spát se bude... Dobře. Tak já mám po případě topení ještě, kdyby byla zima. Jo, jsi si vybavený. Já si to zafuním. Zapnu moskytéru. No ty to máš malý, já to mám větší. Hele, ty to máš malý, víš, ty to vole. Teď jsem spali na labi, jsem měl poprvé hajda venku. V noci sněžilo, že jo. Já jsem tam měl boty, vole, ráno jsem tam měl na sněžinu botách. Ty vole. Tak jsem vyklepal sníh z bot. Vlel jsem do nich a Sněla digelitový sáčky na nový, vole, aby jsem měl okrytovat. No, já jsem to nevěděl, že bude sněžit, jako. Já jsem šel spát a vypadalo to, že nic, jako. A v noci sněžilo, že jo. Jsem se ráno zbudil a teď jsem viděl, jak je to skvělo taková bílá. Podívám se na boty, ajaj. Možná si časem dokoupím i ten předek. Ten plastové, jako ten tu slidu. Spíš podle asi. Prostě je taková... No. Skřen časem. No tak záleží, jak používá, jak používá. No jak podluješ a toho vidíš. Tolik nevadí, ty vyběješ, když se tam protáhnou tou špírou. Hele, stačí pár prdů, vole, oni chcípnou. Já si kupuju na komáry. Takovou spirálu. Jo, vím, co myslíš, kdyby se to měli na labi, vole. Napálím si to, když jdu krápat, nebo něco, napálím si to, třeba když sedím večer, tak se to dám pod židlu. Hlavně na mohlavě. A nebo si to nám, jakoby,
na road divaku, nebo brolíčka, hned to tam nejde všecko. Jo, já se vyspím úplně super, nic mě neotravuje. To fakt funkčnost to má neuvěřitelnou, nestojí to tolik peněz. Spirála je není špatná. Parádní věc. Já jsem viděl od kluku, čas to zkoušel a bylo to dobrý, ale už já mám furt problém, že to většině zapomínám. Stráž na záda, vole, to můžu vám, mě říkala, co stěhuješ, nebo co? Kámo, stěhuješ. Ale máš potom prostor, já mám taky 2,5 pera, jo. A fakt je dobrý ten baťo. Když jdeš na týden, tak se to hodí, že tam máš prostě prostor, jo. Kole, já jak jsem bordelář, to tam mám si špinavý prádlo na hromadě v koutě. V malým bivaku bych si tam nedovolil. Mám všecko v jedným baťo, vole. A jako hadry, tak si dám do malé tašky. Ale všechny rybářské věci mám v tom baťu. Všechny, sice to je těžký, vole, ale... No, já jsem to rozdělal, aby to nebylo tak těžký. Podle techniky. Něco sem, něco tam. Co mám tady ten... Tak jo, tak... Ale baťu, že jo, ten na skuter. Jste streameři, vole. Tomu je. Tašku a jedeš, jo. Do tašky hodíš, vole, elektroniku. Já tam mám dvě powerbanky, nějaký světla a takové jinak rybářské věci, že? To mám narvaný. Tondis, jak nemá dálnici u písáku, tak tam nechytá. Dálnici. No, tady je dálnice taky daleko docela. No, tak uvidíme, jestli zachytáš. Když se nedívne, ještě mě zhodí, vole, jak to zabere. A na dvorcích to bere nejvíc, vole, a tam je největší provoz. Vole. No tam je to rachot, no. No. Tam je to nejkratší cesta z Lysí do Brandejsa. Zase, no. A tam to jezdí, ty nákladňáky, ty vole, a všechno, ty, a hučí ti to přímo u tebe, vole. To je rachot, vole. A taky oni u ty silnice to hážu k tomu rákosu, ty vole, a tam berou jak divý, ty vole. Tak oni jsou na to ryby zvyklí, no. Že to nevadí, no. Když tam žijou celý život, víš. Přesně. A právě když je ten, když projíždí hodně aut, tak to nejvíc bere. Dálnice je 5 km. No, ale už to není za prdelí. Na plačící už bylo to trápení, ale nakonec to dopadlo. A docela dobře, když jsem vytáhl tu devítku, že jo? No. Co je? To byla pěkná, no. A byl jsem rád, že jsem konečně tam chytil toho lisce, vole, to bude pomátnej, vole, malej lisce, takový pěkný. Protrhal smůlu na plačících, vole. Celou loňskou sezónu jsem nevytáhl kapra, ty vole. Dneska jsem akorát mazal fotku, vole, jak to tady mi podebíral. Ruce, vole, nahoru, vole, konečně. Tady mi se radoval víc, jak já, ty vole. Jenže to za to může najmy, vole. Ten říká, pojď k nám na písák, vole, na platice, tam chytneš mé krásné ryby, taky tam chytám. No, tak jsem tam jel, vole. A největší prdel byla, vole. Já jsem nechyt nic, ty vole, odjedu a on hned zápětí chytne tu 24, vole. Kurva. No. Prostě, hele. No. Štěstí je. Vlastně od jara až vlastně až do teďka jsem tam nechyt rybu, no. Kapra. Skoro rok. To se prolomí. Teď už to zlobilo. To jak se tam byly Vítka a 12 saďáci, ne? Ty dva malý a toho velkýho. Dva malý a velkýho. No. Než přišel malej, pak velký a druhý den přišel malej. Malý, jo. Třetí přišel druhý den, ten přišel sobotu. A když tam pojedeš... A v neděli už nic nepřišlo. Ty 30 a pojedeš tam spokojené. To víš, jak oni tam na celý víkend tři ryby, jo, a tam přijel, a se bude tam přijel. No, jenže ty jsi tam měl metod.
To je zase něco jiného, já jel koula. Metoda je neskutečná. Hele, vem si to, třeba na té pískovně, jo, třeba ten Petr Stopa, ten chytal krmítka, vole, a chytil víc kaprů, jak my všichni dohromady. No, to samý. Krmítko je krmítko, no. Krmítko je kor takhle z jara, je to zbraň, no. Z jara, když nemáš čas, chceš rychle udělat jakoukoliv rybu, a plus, vole, občas se splete nějaký pěkný. Právě jsem vám přál hodně štěstí, pevně štěstí. Jo, díky. Lloyd, no. Lloydies. Lloydies, thanks. Na jeho stránky. Co jsem dělal? Podle surfáky, ale dlouhý je. To musí být držina, vole, ta rybařina na modu. No. To musí být hrozný, no, jakože záleží asi jaká, ale jaká, když máš ty, jako jedou takovou tu. Tohle bylo to pobřežní chytání, vole, dlouhý surfují proty. Ty vole, to už tady dlouho nebylo, po sabatě. Ale to má ještě část teďka, já si myslím, že ještě brzo. Já vím, já jsem chtěl říct, že jsem na podzim nějakou neměl. To mi na té Moravě, jo, to je jako pěkný, tam prostě tam chodím tam rád. Lepší jak na rybník, že? No, ale teda netím, jaký způsob chytat. No, je tam už takový ten klik. Když na rybníku je moc frmol, na té Moravě tam se zašije, že takhle pohodě auto máš kousem všechno. Vy, když máš mají malou loďaři, a když třeba mají prázdniny, tak kousek je hospoda, kterou vylezeš na břeh, a je hospoda na hřišku. Dělá dobrý pivo točí, jo. Si jdeš na rybníku, až si točený pivo pěkný. Co víc ti chybí? Taky bude, letos bude teplo. No jasně. To všecko je tak brzo, jako už fakt teplo bylo už v půlce února. Všude všechno kvete, vole, kvůli to už je narcisi. Druhá zima, která je taková úplně
O ničem. Ale loni jsem první ryby na Plačici chytal 21. února. Ale to jsou 6. No, a já jsem loni na Labi chytal už 8. 7. nebo 8. ledna. A to jsem tam byl taky těsně po rozhodnutí jako teď. Ještě to bylo 14 dní posunutí. Jsme se nedívili, vole, a teda sněhu. Všechno pomrzlo. To by nebylo dobrý. To máš. Tam to napíše a přeloží to a tak se mi to objeví v češtině. Ale přeloží to jako prostě český slova, že strojověru. No, že to není ani nesklonuje to vlastně, víš. A jako moje angličtina. Tak moje angličtina se rovná skoro nula. Pár slov, vole, a to je tak všechno. Pusť si kordu, pojď si tam anglický titulky a uč se. Na to přijdeš, vole, co říkají. Jo, nejlepší jsou filmy s titulkama na naučení a tak, že? Přečteš, posloucháš a čteš. No. Já když zkouším ty automatické titulky, tak do češtiny tam překlad není. Že? Ale je tam aspoň ten anglický text generovaný. Když si to přečteš, tak prostě jako když máš nějaký povědomí o stopičkách, tak no, jak to docela trochu máš, tak je to dobrý. Honzo Roše, zdravím všechny. Čau, Honzo. Dár. Vždycky taky, jo, že tam někam do školu do ciziny, tak ty mi se učíte africký, ty se učíš ruský, ty se učíš německý, anglický a vy neumíte nic dělat, vám se objednávat. Říkám, já nevím, já říkám jenom skoro po česku. Po moravsku. Ale ty základní věci, co si člověk ty fráze si zapamatuje, že? Objednáš si v angličtině, v němčině, ve španělštině, jak si objedná, jo? Neumím. To vždycky dělá manželka. To moje jazyky nějaký. Já to zaplatím, je to jasný. Stačí, ne? O to tam si... To však, jo? To je živá kasička. Polis, ale to ještě polovičí, malo nějak, ale si zařejem, ne? Kolik hodin? Já ještě mám půlku. 8 hodin bude, tak to máme. Tak to dopijanovi. No, přesně. Máme třetí hodně kulhám. No, my už jsme si cvakli, hle, ze zendou. To nevadí. Hned jak jsme přijeli, na zahřátí. Čtvrtýho a třetího. To nejsou bylinky, ovoce. No, ovoce. Ovoce. Vitamíny. Dobrý. Dám to rádci. Zítra už nemůžeme porádit. Pojď. Zítra smolí, zítra řídilo. Přesně. Moc nedám zase. To není kořálka, ale... To je jedno. Proti rybně, angině a chřipce. Dvacet lidí, 17 polců. A do takové nepohodlné studeného větru se musíš nějak zahřát. Junk fishing. Ten pětku? Taky ho má. Pětě se to nějak. Matěs má ten samý. A on má v té kamo verzi? No, oni dělali zelený a pak zase dělal i kamo verzi. Dělali. Kdyby měli kamo verzi, tak bych si vzal kamo verzi, ale to ještě, když jsem si ho bral, tak kamo verzi neměli. On pak právě vyšel, já mám jeden, ale ten myslím jenom do minus 5, ale nebo tak nějak. Tak jsem si koupil ještě ten s tím kožichem vevnitř vlastně tu pětku v kamo verzi, že? Pěti sezóně. Tak lehneš normálně v trenkách a jsi spokojený člověk. Extrém pěti sezóně.
taky má ale spacák pěti sezóní, ale má ten maskáčový ten. Však to je lepší, vole. Jsou dobrý spacáky, hele. Já jsem spíš v trenkách, no. Však jasné. To je úplně na pohodu. Bez ponožek, vole, hlavně, já nemůžu, jak někdo spí s ponožkama, nepochopím. No, v bubrách se dá. Ty nechaj. Jako já třeba používám taky ponožky, jako nepoužívám ty silonové, jako, že? Ale mě to vadí na noze, když spím. Nemůžu mě, tady minus 5, 10, vole, já nemůžu mít ponožky. Zkoušte z bubra. Ty mám nějaký ponožky, no má snad za 600, ty vole, to jsou ponožky jako super. Tohle si. Oni jak mají tady to, tak to nešli. $219 A ten bubr je dobrý jako. Teplý. Jak vole, mě občas otejkají nohy, vole, jo. A stají tím ani rovno. Jsou výborný, no, to je pravda. Ponožky za 4 kg, ale ze Sportissima. Ty už jsem hodil do šrotu. Tak Sportissima to jsou Číňani, že? Větnamci. No, něco takového. Prostě to bude všechno šlo. Nehodil jsem to. Já do práce beru z dekáč. Mám zátěžovky do práce a na ryby mám tyhle zimní. Ty letní teda, ty se mi roztrhaly, no, tak ty nevydrží tolik, no, taky jsou zase podstatně levnější. Vlastně, já si jezdím na kulečky do dekáčů a taky jsou spokojené. Z tyhle ty rozpaní, fakt je to pecka. No, nemůžu, já musím spát bez ponožek, vole. To obdivuji moju, vole, ona spí ještě v tlustých ponožkách, třeba, že tak je to ženská, že? Ta moje taky, ty vole, ta ti je, vole, vnučí košili, ale ponožky mi musí, vole. A víš, jak to vypadá blbě. No. Pak nejezdí na ryby, vole. No to je taky zmrzlá, ty vole, většině. To vždycky spím, skoro usínám a teďka strčí si nohy ke mně, ty vole, moje má vymrzlý, ty vole, já až se leknu, až se zemou škudne, ty vole, vždycky. Na to je žádné smrt. No, po mně bohřejmá, víš, no. Ty vole, já se leknu vždycky, ty vole, to je smrt, ty vole. To je hrozný. To ty ženský, tak mají, to jsou takový zimohřivky. Takhle budou jiný orgány, který my nemáme, no. Někdo píše. 8 hodin už. To ještě 2 hodinky. Snad něco pípne aspoň. Messenger. To mě otravuje. Máte, přečteš to tady, co tam napsal Jirka Zehnálek. Jaká je tvoje oblíbená ryba? Jako moje, jo? Ne, asi leží se. A Mirek Horník píše, kupí pětisezónní spacák. Nekoupím. Škoda peněz. Ať si nasadí ponožky a je klid. Na jeho translation was correct. Yes. Translation was correct. Jirko, mrkni na ten Ladysův kanál. Myslím si, že to jsou spíš mořáci teda. Byly tam nějaký kaprasy. Ahoj, a... koukám, že díky turnusu chytáte i v týdnu přes noc. V turnusu. No jasně, směnaři, viď? No. Ty jsi živnostník, jo. Přesně. No. Směnaři a živnostníci si to můžou dovolit, jo. No. Musíš to pak vynáhradit. Musím se napít. Nefá, koupí pětisezónní spacák tam do, jako je to. To je moje mladá spola v létě, v tom
Ale kdybych si tam k ní dal prohladku vajíček, tak ráno jsou uvařený. A nebo vyběhnou kuřata, vole. Tak kup tvoji to, tvoji ten. Jirka, stačí. Tvoji to chlupatý pyžamu. Děláš dobře, Jirko. Honda nekomunikuje anglicky. Já anglicky neumím, no. Já jsem se to neměl kde naučit, vole. Na starý kolena už, vole, na to starý. Musky mluvit nemůžeš, ale by ti řekli stejný, vole. To už taky neumím. To jsi se ještě učil, ne? No, jsme měli povinnou ruštinu. Já taky. Lidi spíše baví mělo v kapru, tento mířím na slunce, udělal si mořský rybolov z páře. Oblíbenou rybou kýbu je mořský okoun na plavec. A jazyk obecný, samozřejmě treska a chipsy. Fish and chips, must be. Fish and chips, to je asi klasika v Anglii. Jsem myslel, že jsi šel s lopatkou. Ne, já jsem mi zasekl zipsík. Zipsík. Času. Ale věřím tomu, že přesný krmení, vole, a krmítko spojí noce i na vindá, ale to jsem na barabě věřil taky. Alebo toho syna bys mohl vytáhnout. No, toho syna. To tady je. Krásné. Tady jsou, no. To jsem ještě nikdy nechyt. To já taky ne. Ale to je malá ryba, ne? To je do 40 cm. Ty, ten, co jsem vytáhl, měl 72. Myslím, tak já. Já si dolesu ten dešku. Protože tady fouká zbytečně moc. No, protože on to fouká takhle, že už to teďka nechrání nic. Jo. Thank you.
máš tu mezeru. O, no, to občas takhle odrazí od toho stejně to se jde. Ale... Na mě už to tak jde. Jak to blídat nemůže, protože by tady matec nemohl vylíst. Já jsem si vzal doku. Protože ty tepláky jsou takový... relativně tenký. Jsem tu podcenil situaci. Asi. Lloydy spíše, mějte se krásně a hodně štěstí. Mám kuřecí kastrol připravený k jídlu. Ať se daří kusí. Tak jo. Tak dík. Větříčko ještě. Jo, tak tyhle to furt fučí sem, že? Tak to aspoň ty už tak nefouká sem. Ale tam se to přes tu mezeru to jde. No, já jsem schovaný, no. Dobrej, hodil jsem to pod nohy. Tak to sjelo, ale... Tak třeba to přinese úspěch. Ve výjíždě. Vyp. Teď udělám pip. Výjíždě s tím dnešníkem. Tak poběžím. A to už jsem starý obyděl. Tady má místa dost. Než to rozjede z toho kopce, že? Narazí. Tvásky tu nejsou, tak co je? Najmi, tam se může zavážet. Lodičkou. RC lodičkou, jo, jinak ne. Tady. RC s trojkem. Lidis nám děkuje. Mám kuřecí kastrol připravený jídlo. No, on to tak blbě přeloží, veď. Jakože fakt tu zavážičku mě třeba teďka, tak si schopný jsi to... Jsem dobrou chuť, jo. Bon appetit, ne? Bon appetit, Lidis. To je spíš italské, ne? Tyba. Jo, to je jedno. Tak
Chicken. We have pork. Pork. Pork meat. Aj. Pork meat. Lunch meat. Vodičku si můžeš dodat ten, že? Dipper si připneš, na jakoukoliv si myslím, že to jde, že? Jo, jsem šel vlastně jenom do sám. S tím extenderem lepší. Ale viděl jsem lodičku. Tyve, kde jsem to? Jo, to jsem na tým for fishingu, nevím, u někoho jsem to viděl na videu. Tak oni udělali lodičku, že až do 700 metrů ti zaveze. Se signálem, že nějak vymysleli novou antérku, nějaký lodičkáři. No. Na dosah 700 metrů. Na 700 metrů, ukaž mi, jak budeš tady na 700 metrů něco zdolávat. No, nebudeš, vole, to nejde. No, to bys musel, jako tady můžeš zdolávat rybu z lodi. Jo, když máš člun. A když už máš lodi, tak se to rovnou zavezeš, ne? Ale nesmíš tady zavážit. Jenom s RC lodičkou. Takže vlastně ty, když tady zavezeš si někam, jo, 700 metrů, asi tady vozit nebudeš, že? Ale zavezeš na 400 metrů a budeš normálně člun dolávat rybu, tady můžeš. S lodí, jako z klasické. Ale nesmíš zavážit, ale můžeš vyvážet na slunce, jakože. Najm mi píše, že dneska na týništi vytáhli 22,80 kapra. Tak na týništi jsou, viď? Tam jich je dost. To viděl, jak jste byli teď na tým rybníku v Platicích, když ten tam měl ten záběr a tři udíce zabral. Přesně tak. To je prostě... Teď jsem v plný sezóně, vole, když to tady chytáš na 180 metrů, tak smotáš 4 lidi okolo sebe. To ani nevíš. A teď 200 plus. Já jsem to viděl na Pálavě, když tam chlapi to vozili na 200 metrů. Pak mu zabral kaprevula a smotal všechny okolo. Jo, tam musíš jít na lodi, že? Říkám, my jsme tam byli tím Stelisu Hel se podívat. Obešli jsme to za těma závodníkama. Tak oni to vozí na těch 500 metrů, ale všecko. Máš záběr, hned se dáš do člunu a jedeš. Jinak to nemáš šancu. To nevydáš, no. To tam ořežou o ty slávky. Tak to je. Říkám, a když tady hodíš těch 100 metrů, máš další tři rybáře a chytneš blázna kapra, vole, tak se tak smotáš, vole, že to už je jako lepší, se nezdá ten dálka. Nemusí být ani velký, no. Ale na tu dálku si dělá, co chce. No. To ho neukočíme. Takže... No, když to máš do 100 metrů, jo, tak už se dá ukočírovat. Jo, no, i tak si dělá, co chce. No, taky, no. Ale dá se to eliminovat, že neutíká zas tak no, hodně, no. Že si ho nějakým způsobem podrží, že? Ale takové nějaké divo, vole, se rozjede a motáš, no, ne? Viděl jsi to třeba letos, jak jsme byli na Machači. Jsme od sebe seděli, já nevím, 20 minut. Každou rybu zdolávali za to, kdo mám tam. A my jsme prostě prostě já. Hmm. Kapr to vzal a jel takhle. A kapra vyndával pod tvojima prutama. A pak ho vyndal až tam. Pak ho vyndal až pod tvojima prutama, vole. Patrý no, ten Machač, to je tam jak zněl ty narosky, ne? Jak slavil, za jakou no. To jsou fleky, to jsou třeba 20 metrů od sebe. A to jako není široký rybník, jakože, jako... No ne, máš 150, 180 jde na druhou stranu, jak jde. My jsme byli v tom relativně ještě užším místě, na nějakých třeba 150 metrů, to je na druhou stranu. A prostě, prostě dělá, co chce, když to chytá jedné strany, tak... No a tam se chytá jenom z jedné strany, jo. Hmm. Když zavážíš, tak je to pohoda prostě. Zasypneš rybu, kudy se paní vedeš. Zdaláš někde na prostředku a máš, pokud máš zadeklidovaný pruty, tak nesmutáš nic. No ale ve chvíli, kdy to zdaláváš ze břehu, tak ti ani ten backlit nepomůže. A někdy i ten backlit je ještě horší, než když ho nemáš. Je to kontraproduktivní, že to zamotáš ještě do špinky toho backlitu. No. Že když ti přejede, tak ty můžeš pod tím prutem to podlíknout, ale když tam mají beklí, tak to už nepodlíkneš. No to nepodlíkneš, jo. No.
říkám, i na té Moravě, vole. Říkám, na tělovku mám čas, vole, 9.10. Setmělo se, spadla tma, jak jsme dělali, z minuty na minutu, vole, jízda. Teď pod mě nic jsem neviděl, vole, tak jsem byl, zastřekl jsem kapra, vole, pak jsem se vracel do auta pro čelovku, ty vole, vymotaných 150 metrů vlastce, vole, kapu úplně pod mostem, kde jsi v prdeli. Kurepa. 20 minut, než jsem ho dostal zpátky, to jsem šel po proudu ještě za ním, že? Na řece je to prdelka. No. Ty vole. A ještě to byl nějaký, já kolik měl, 10 kilo plus minus. A prostě ten jde, že, to je... Ale, já jsem byl s Kubou v tom Nymburku, vole, tak to tam jsem sebral subik, vole. Jako malej, ale... Tyhle, ten 50, to 50 nebo 100 metrů, ale po proudu šel, vole, a tady. A mazal za ním, vole, jako co si dělal ty nýho, že? Tam ho vytahoval někde 100 metrů, vole, od vedle, no. Někde až, vole. Jsem teda bavili od Miráka, až ty jsme s ním, co si dělal ty nýho, ale nic. No nic nedělá, že? Musí žít. Pro... No. Pěkný. Ty vole, ještě, že mám svůj bývat. Toho budeš mít hodně, hodně dobře vytopenej. Bude dobře zatopenej. Hlavně nesmíš krtnout. Kouři ty rovek. Lepší jeden prd než 10 doktorů. To říkávala moje babička a měla pro. No, jasný. Tak. Zadělávat na problémy. Už by měl být slabý vítr. Slabý vítr. Slabý vítr. Ještě nečteš to špatně, není to silný vítr. Co jako se. Si je hvízdu, aspoň na zařádí. Je to pěkně studený to udá, jak se ty vole tam mačkala tu kapitu, já jsem si byl ruce ty vole. Já jsem taky, jak jsme přijel, jsem zkoušel do toho vzká. Osm tam nebude, vole. Mě si kecel líbe. Nebo jestli to bylo hořátý od slunka. Třeba na ty hladině, třeba to můžeme být. Nevím. Je to studený. Je. Třeba na dně to bude teplejší, ale... Ne. Na dně jsou 4 stupně. 4 stupně. Mít ta voda. Ne. To je ta vlastnost vody prostě, že... To ti prostě nezamrzne. No jasný, jo. Nevím, jak se to jmenuje, má to svůj název nějak, ale... Jsou to ty vodní jevy. To třeba v létě, že jsou ty skočné vrstvy, když máš teplou a studenou vodu. Tak máš oblast, kde, prostě, kde se drží kyslík. Nahoře není, dole taky ne. A jenom v tom určitý pásmu, v té skočné vrstvě. Tak Dagmar Maroncová, ona by nám to vysvětlila, že? Jevy. Podle toho, jak vycházejí předpovědi, tak to moc nerozumí. No, no. Víš, mají křišťálovou kouli. Tak s tím El Niem, vole, to se třikrát rozpadlo už, třikrát znovu objevilo. Byla taky jenom zpráva v televizi, ne? Jako reálně se fakt nic nestalo, ne? No však říkám, že jako napřed to mělo všechno ohrozit, pak se to zrušilo, že se nic nestane, pak se El Niño rozpadlo, pak se zase kdesi vyskytlo. To je vše. To je v televize čerpá z internetu. Jenom špatně. Přesně. Podíváme se na aktuální radarová data a ty nám napoví. Ale? Co to je? Ty vole, pojď, fíš, pojď.
jeden pípanec může být rozhodný. Krak zákla, vole. Čtrnáct lidí. Ubejvají lidi. Je jim zima, vole. No, je jim zima lidem, no. Jo, by byl takový květen červen, to už jsou krásný, krásný tepla, to už je úplně o něčem jiným. Se sedí, je to takový jiný, že? Člověk musí být tak navlečené a je taková lepší, veselější nálada. No to je no. To je jenom provokace. Jo. Chtěli mě nasrat. V té zimě to je takový. Má to své kouzlo, že? Kurva, kdyby nefoukalo, tak si myslím, že je fajn. Zítra přes den, jestli vyleze zase slunko, jak bude krásně. To jo. Asi vyleze. Musíš věřit. Musíš věřit. Tak to jasný. Naděje je nedílná součást rybářského úspěchu. Bez toho to ani nende. Na ní musíš prostě věřit. Bez toho to ani nende. Tak. Fishhubu má premiéru, oni se vrátí. Proto je tam tak málo lidí. No, tak jasné. Libor Týček a všichni přišli na Fishhubovi teď. Tak jasné. A udělám Mirky čest, vole, dostane dva halíře, vole. Nebo 2 centy za reklamu. Jak myslíš 2 centy? Cože? Jak myslíš 2 centy? No za reklamu, ne? Když se na to koukneš potom mimo premiéru, tak to máš s reklamou. No já nevím teda jako, jestli dostane něco i bude mě, když já mám prémium. Dostane. Za prémium by nějaký stabilní poplatek. Já jsem si ho taky zaplatil, na mě to sralo ty reklamy. A je to udělaný tak, že nějakým způsobem, když kouká člověk, který má prémiový účet, tak tam je prostě nějaký poučal. Jako tomu, kdo vysílá ten daný pořad a ty se na něho díváš. Jo. No ty v podstatě těch, já nevím, 160 Kč nebo kolik to je, tak rozpustíš do všech těch reklam, který bys měl vidět, takže... No, samozřejmě. Uměrně tomu, jak moc koukáš, tím víc peněz zůstává YouTube čistý, že jo, nevyužitých, dejme tomu. Jasně. Právě fakt, že u nás je těch, jakoby těch sledujících je takových málo, jakože když něco děláš, tak třeba hodně lidí tě sleduje, ale málo lidí tě jako tak nazdílí, nebo tě, víš, jako lajkuje, nebo tak, že se prostě podívají jenom tak a nazdar, bez ničeho. Víš, že ti nedají jako ten tu zpětnou. Jasně, vás, nedostaneš palec, vole, no, dobrý, no, to tak je, no. No, musíš si to říct, tam nikdo sám sebe nezmačne. Máš třeba já mám video, kde mám třeba 160 lajků, ale vidělo ho přes 13 000 lidí. No. A mám jenom asi 160 nebo kolik lajků. Jako to je škoda, že? Takže to je jako trošku slabota. Tak. Jak to na mě natočil? No tam vidíš, ty to máš, ty co mohu načítaš. Jiří Čapek, zdravím kusy. No, vidíš, chudá Kyrka teď čekal, až mohu odpovědět. To tam teďka napsal. Čau Jirko. Ne, já jsem to měl natočený, abys byl vidět i ty. No jasně. Hvězda. Využíváš můj ksicht pro propagaci svého kanálu, že se nestydíš. To je pole.
Počkej, to říkal Kuna, ne? Já jsem koukal na ten stream. Tě někde stejně. Ty jsme rozbili, jak se nechala. No, no, ne. Takže si tady ten ty. Kuba, Kuba, mě hejtuje, já bych si hodně dělal reklamu. To tak, Kuba, to nepotřebuje si dělat na Kunovi reklamu, vole. Taky si myslím, no. Kunov smysl pro humor. Já se tím, že piju malobraníka. Spedláme. Dan Kadlec, zdar hoši, jak to jde? Jde to skvěle, už byly dva pípance. No, jde to skvěle, ale žádná ryba ještě není chycená. Ale jde to skvěle. Střelili jsme tady z Jendovy uzený, to měl dobrý. A tam je v Hradcu, u Hradce, tam je taky nějaký velký rybník, ne? Tam Kubák tam jezdí někde. Kubák u Hradce je rybník, kurci prdele. Kurva, jak se to jmenuje, takové známé. Opaťák? Tam jezdí Kuba hodně. Opaťák. Jako na tým, jako vím, to tam, to doupě, tam auto plotky, tak. Ale to není to ten největší písák. Není. Není. Ten má kolik? 60? Ani ne, možná. Pade mít bude. Tam jsou. Největší je opat, jo. Mělice mají 106. To mají 80, 70. Mělice mají bez toho. 106 mají mělice. No. Ale ty jsou hodně čtolenitý. Ten třeba Hrádek, to je čtverec. 80 hektarů. Ale samý soukromý pozemek, ale tam si nesedneš jako karavanový městečka. Teďka možná mimo sezónu, jako tam tolik karavanů není, ale spoustu těch posedlých rybářů tam karavany má už teď. Takže... No, tak jak tady. No. Pak tam je jedna strana břehu, je komplet soukromá, tam se nedostaneš bez klíčů od závody. To má prostě v pácu chlápa, který to pronajímá. No tak, no. No, plačice. Nejhezčí písáky jsou ty starý, 3 až 5 hektarový. Tam plavou velký ryby a dobře se hledají. Máme kousek od baráku, mám 3 pískovny, jako 2 propojený starý. Malý, kolik může mít třeba. Jo, to má možná tak 2 hektary, 1. Ani ne. Tam jsou takový velký ryby. To prostě nejde chytit tady. Polu chytneš, ale můžeš mít taky, chceš šňůru, cokoliv. 2metrovej sumika, můžeš to zapsáhne, ty vole. Co, a moří, já vždycky tam chodím. Seděl frajera, vole, jak tam chytal na tom, na malém člunu. Vláčel, nebo jestli chytal na, myslím, že vláčel, že neměl tu vábničku. No, zapřáhl tam 190 sumíka. Tak já mu ten sejvě jezdil, vole, jak na surfu, víš co, jenom, držel prům, tak začal tam, tam na druhé straně. Pak se vracel. No, pak přijel ke břehu, že jo, a potkul a pomůžete kluci, říkám, jasně, pojď. Já tam vylezu na strom, to uřezaný obrovské, jsou to polí bývalý, je takto uřezaný, na to vylezeš a v tým horku, v tým léku, vidíš na hladině a kolouze, jsou taky amuří, obrovský, no. Ale kapři, no, staří veteráni, nendechytlo. A Borec to se na ně zaměřoval, on říkal, tyhle už x let sem chodím na ně, zapřáhl jsem několik, nikdy jsem nic nevytáhl. No, zahal do stromu, mohl jsem mít šokovky, jaký jsem chtěl, ale to přetrhli jak nic. Krásný rybí, obrovský, ale v klidu si tam plavou, neuděláš nic, nechytej, že jo. Tam máme na jednom písáku takovou malou zátoku, tam má třeba 20 na 20 a je to propojený průplavem s tou pískovnou. Když jsou velký vedra, tak se tam stáhne skoro celý rybí. Takže to je ve stínu, ta malá zátočka je tam, protože asi tam je víc kyslíků. To vidíš ty ryby na hladině prostě a můžeš si spočítat tu osádku tam.
jsou vole hovada, že v době, kdy tam jsou, tak prostě je nechytneš. No, to, to jsou taky malý, to mám třeba 50x20, průtok je druhá. Fakt, a v tým oni tam jezdí, vole, jsou prostě původní ryby, vole. No. Spomínám tu naposled, když jsem viděl velkýho hamura, tak se ve Strabantem, vole, dávda můj, vole. Prostě byl Davidův táta, že? Živý. K metru si myslím, že mu moc nechybělo. Já jsem ho potkal, když jsem jel na ryby, že jo, tak on jel akorát domů, tak zastavil, odevřel ty pátý dveře a říkal, tu vole, můžu jet s váma, já se chci vyfotit aspoň. Tak jsem jel k němu domů, ono tam šoukl do vany, že jo, udělali jsme mu fotku aspoň. Než ho sožrali. Já jsem si a to bylo hejno, vole, na 2 hektarový pískovně, tam jich bylo 6, a už tam 7. Jako oni dosazují ty malý tam jako jsou nový, ale taková velká ryba, než to vyroste, to chvíli trvá. Já jsem si loni vzal 2 hamury, protože jsem to nikdy ne, tak jsem to chtěl zkusit. Tak jsem jednoho dal tchánov, jednoho jsem si nechal. To je to dobrý maso, to je žravec, jo. Masakr, lepší jak kapr. Tyjo, na Vánoce jsem to udělal, jako moja tu dala na Vánoce, tyjo. Spokojený jsem byl, neskutečná ryba. Vynikající. Na jídlo je to dobré. Ale prostě, rozumíš, vezmeš si 60 maximálně, teď ty velký, ale to už taky, ale to už jaký tlustý. Já jsem si vzal, to měl 70, 80. Zase pípa na to. Měl jako 80 a pak jako výborný maso. Laminát, ty vole. Dobrý, to je dál takový ty modrobílý udíce, ty laminátu, ty vole, ještě, že? To no. Jsme zlobil, nebo nic, vole. Já jsem na to měl MKáčko stovku a jsem se tomu zabrzdil rukou, už se ta brzda to nedávala. No jasný, to je dobrý, kurva, rybí jezdí jak svíňa, že? Ne. Že to jsem byl ještě hloupý mladý chlapec, a myslím si, že tam budou věčně, vole. Vlastně tam u vás tam je vlastně ta trojka je jedna z nejstarších, víš? To je z 50. let, když se stavilo elektra. Tam jsou určitě taky velké ryby. Jsou. Asi říkal, že amuři tam jsou přes metr? Jsou. Kamel tam měl přes metr amura, ale zlamil mu podběrák, vole. A pro trh musí, čo? No, to je ty, to je to opéru, vole. To je zabere, vole. Měl ho v podběráku, ale zabral. Z podběráku byly třísky. Z podběráku byly třísky, vole. Já jsem je tam zkoušel jeden rok, ale nezabral mi ani jeden, žrali mi to jenom na kutě. To jsem je tam našel na takových mělčinách, tak jsem tam chodil pravidelně krmit. A tam vyhřejvali, házel si to tam na hladinu, víte? No, házeš jim to na hlavu. Si to nevšimnul. Srali na to. Srali to, no. A potě pak přijeli, vystrčili zadky, vole, se zubali 40 kg kukuřice, vole. Já jsem třeba na tým Blatečáku, tam jak jezdím, tak se mi podařilo vždycky, ale na toho šáka až z té 20 nebo ze 24 byla třeba 8, vole, pí kulička. No, pak jsem dostal jízdu jak král, vole, amur, vole. Malý nástroj někdy fungují. No taky jsem tam přišel, Borez mě tam poradil, že to až tady, vole, tady je takové místo a to. Tak pak jsem s dipperem zkoušel, ale fakt, že tam je jakoby z hloubky, kde do prostředka se to zvedá, je tam jakoby ostrůvě. Říkám, to je fakt dobré místo. No, jako člověk, když hodí těch 100, 110, jako hodíš tam a položíš, tak za chvilku veteranamur tam přidám, jsou taky velcí původní.
trefíš, má to někde v koutku, máš šanci, že ho vydáš, ale když to má třeba v patře, ale jak to má tvrdý, jak to vyřežeš většinu. No, tak... To má jenom tu kůžičku, veď. Přesně. A ještě když máš trochu tupý háček, tak nemáš šancu, ale že vůbec. Taky jsem zapřál na Moravě, vole, Amura. Říkám, tak jsem měl háček takový už, říkám, a ještě tam nechám, dělám si nový návaz. To jízda, vole. Tam jíst není, sekl jsem do prázdna, tak navím. 3 metry od břehu, vole. To zabralo. Říká, koušti, vole, koušti z podběrák, že ryba, vole. Teď se to vynořilo, vole, obrovská hlava, černý amur. Z Moravy od Bahna, vole, černé. To hodil, že to 2 metry, vole. Říkám, ty debil, taky 2 metry, že? A tak jak jsem otáhl, vole, říkám, kde ten podběrák hodně. Tom jsem měl popražovat tě amura na ulici, vole. Místo, abych povolil trochu cívku, já jsem to prostě nepovolil amatérský. Vole, on zabral, vole, tak se zohla ulice, vole, olo. A tu jenom tím, že byl tupej háček prostě, že? Ale i tím, že jsem samozřejmě nepovolil mu tu cívku, aby on mohl ujet, ale to no. Bylo metr měl stopro. U amuru je obvyklý, že jo? Jak třetí břeh, vole, tak, no. Tak to otočej a jdou. Nechají se přitáhnout jako ovce, vole, a pak... Přesně. A proto to je takový, musíš tak něco takového chytit, aby ses ponaučil do příště, že? Když vidíš, že je to amur, tak mít ruku na brzdě. Jo. Takže jsem, loni jsem vytahal 5 amurů krásných, takže jsem už jakoby věděl, říkám, a už jsem si povolil a už jsem si to štěloval rukou, už jsem věděl. Krásně a... No. Nepotřebuješ ledničku v tomhle. No, máš pěkně v průvanu, vole, ne. Co, tu mají dobrý signál 5G? Jo, tady je dobrý signál. Budej za rohu, asi mrtvé tam není. Jako tady kousek dále. Ne, jako vyjdeš tady třeba jinde kousek, že? Řekneš si třeba v roce 2024, jak může být třeba někde signál na to. A jedu tam k nám na Moravu a tam mám jednu čárku na signál, že? A seš kousek od města. Tak jako nějaký ty hluchý místa asi jsou. No, dívej, to je jak kdyby vypustili, vole, nějakou továrnu, směna, vole, skončila. No. Jestli to tam bylo jak na ty pile, víš, jestli nejdu z práce. Teď jako vyvíjel, takový štrůdl. Máš 8:45. Těžko říct, vám. Když přijel tam taky vlastně na ty tlačice. No tak mi to nevadí, přijedej za dobrýma lidima, kecáš, no. Poznáš trochu jiný kraj. To navnadí pěkně. A oni se pak svezou k nám.
No, když nic nechytím ani zítra, tak se taky nic neděje. A tím se poznal nějakou novou vodu. Zase. No jasný, jako, a to, hlavně toto je obrovský, ještě to je v tým jakoby, tak brzo. Si myslím, že to není, jakoby, tak se nic nechytí, se nic nechytí. No. Kdybychom věděli, že je tady dvoumetrová hloubka někde, tak to tam šupneš, máš větší jistotu, že? Větší šanci, že něco chytíš, no. Ale v těch 12 metrech... Já zítra tam zkusím poslat ten návod, co tam má, nevím kolik má, jestli má metr dva. Zígrik, jo? No, takovej... No, zígrik, nevím, jestli to je zígrik. Jsem zkoušel tam taky v létě, že jsem viděl, že byly jako ryby, já nevím, dva metry nebo metr od dna. Říkám, zkusím si z flora, že jsem si udělal další návazec, že? Na popku jenom. Něco asi jak zígrik, nevím, tak jsem to tam... No, ještě jsem na to nikdy nic nechytil, nebo mám smotané, vole, návazovce. Já už možná, když ho rozložím, tak popraská. Je to tam. Je to tam. Další pokus. To teď pípl. Teď to tam sjíždí k té rybě. Se to zastaví a... Ne, no, ty vole, do té hloubky to padá skoro 30 vteřin. Když se to klepne na dno. No to... Ale je tam tvrdo, aspoň, že tam není bláto, víš? No není, to je všude štěrk. Říkám, ale jezdím ještě tady do té... Do té hranice. Vždycky jsem jezdil za předlodnicu chytat, vždycky v zimě, v lednu a to říkám, tam je hloubka. Vždycky jsem tam nahodil, prostě jsem čekal, vole, a to padalo, říkám, není možný, vole. A furt jsem nemohl domotávat, říkám, tyjo, tak jsem si koupil lipra, zjistil jsem, že jsem chytal v 21 metrech. Říkám, vole, si děláš prde. Furt, že si nic nechytil, vy. No, ale než jsem to našponoval, jako to fakt trvalo strašně dlouho, jak to vlastně... Místo, aby si to nechal spadnout a nechal vlasec ležet a prostě, aby si to odebíralo, tak si to rozpolováváš, držíš to a furt a vlastně, jak to padá těch 20, tak si to vlastně chytáš pod dolama, vole, že? Takže kdybys to tam hodil tady, tak říkám, si debil. A to všechno ti pak prozradí ten radar, že? Neumím si to představit, kdybych tam hodil... Kurva, jak se to jmenuje? Ty myslíš marker? Jo, bych tam hodil kurva, tak urval jsem to, nebo co jsem to... No. Zapomeneš počítat v půlce, mi pak, tyvo, kolik to bylo, vole, jak znova. No, tak já už jedu dom. Ale když jsem byl poprvé na Orlíku, tak jsme se zaplatili chatu na proti Radavě. A tam je přístav, že jo, přímo pod tou Radavou. My jsme chytali naproti tomu přístavu. Tak se podíváme, já jsem myslel, že to bude mělká zátoka, viď? Že jako na jaro to bude dobrý, no, třeba se vyjeli na to 34 metrů, říkám, kurva. Samozřejmě tam nebyla jediná ryba, takže po týdnu byla nic, na feedy. A poprvé jsem nic nečekal, tak nic nepřišlo. No tak já v té bude lidi, tady je hloubka, tady v zimě ty ryby budou skovaný, nebo jaký svůj klid, no, tam nebyla ani ryba, vole. A když pak jsem tím lipperem to zkoušel, tam nebyly ryby, že? Prostě je velký hloubka, hned moc kyslý. Vole, tady je vole, 15 metrů, jsem si, že fakt hodně. Musíme to ráno, když tak ještě blíž, vole. Zkusím udělat si větu kus vlastce a udělám si zigrik. Nebo jako, asi nevím, asi bych zigrý, ale něco podobného. Po 5 metrů, jo? No, třeba zkusím. A kdybych to měl třeba metr na dno jednou, víš, jako vyzkoušet. Sice nemám takovou tu pěnu, mám jenom plovky. Záleží jak teda, že?
ta 15 už by to zvedla. To je fakt ty vazapky, ty jsou zvedla. Ti vyskočí na hru. Takový ty kurva kuličky molitanový, nebo co to je, vole, to pěkně vyjede úplně nádherně. To je nějaký plováček, no, to vytáhlo prostě. Tak děláte pešácky, že? Dělají taky ten plováček, aby ti co vidí. Stačí určitě na bublina. Co je v podstatě něco, co to vytáhne na hodu. Ten malej návazec to ti zvedne úplně v pohodě, ale to jakož je ta váha toho vazce, tak pokud to nemáš vložně plovoucí vazec, který sám o sobě plave, to asi nemá šancu, že? Pokud na to nemáš tu určitou věc, že? No to je hloubka, to v prvě. My jsme kolikrát chytali na písákách na 7 metrech, co chytal jsme to pod hladinou nebo tak. Taky to vytáhlo, ale prostě musel tam sundat dvě ty bobky, nebo tu plynovku, anebo to něčem zvedne, že? No by aj stačila taková ta kulička, že? Jak se do toho na ten plavano, jak byla ta malá větší a větší, že? Bublina. No, bublina, no. Když máš tuhle bublinu, tak ti stačí vlastně tu montáž, jak máš, a jenom vezmeš vlasec a těsně předtím, než máš obratlík, tak ho přehneš, vydáš si očko, prostočíš tím okem, přetáhneš přes tu bublinu, tím pádem máš vlastně bublinu, pak máš obratlík a kousek návaze, že? Tak si tam dáš nějaký florešový prostě, malou pupku a hodíš to tam s tím lovem. To krásně pustíš, ale to vyjede na hlavu. Teď jsem koukal, který udělal ty plováčky na likvid, na tekutiny, že to do toho naléješ a to jako uvolňuje z toho. Jako pouští, jo? Mm-hmm. Tak to je, víš co, když vezmeš špinovku, nacucáš jí, tak to taky pouští, ale ne tak dlouho. Tady přece nějaký objem je, tam byl třeba 10 ml, třeba tam můžeš dát. Tak to smrdí jako díl. Nevím, co se to chce, ale... Vypadám, že to má zase nějaká láce. No tak to nebude za pár korun, ne? No. A jako... To je zima a potom průser, vole, že tu rybu vlast dolat je taky není prdel, vole. Když máš dlouhý návazec, tak vůbec. A když to máš takhle, že to máš na krátkém návazci s tím plovákem, tak je to lepší, ale stejně. Se kolikrát ta bublina rozmátila od toho vlohu, jak jsem dolával tu rybu. Když jsem vytáhl jednu rybu, mohl se bublinu vyhodit, vole, když byla popraskaná. Od toho olova, no. No, no jasně, no. Když jsem byl mladý, tak jsme jezdili taky chytat, tam byl taky takový rybář vášnivý. A vždycky musíš nechat zasmrát, no, trochu ten chybný ten chleb, starý chleba, vždycky to chytá, díle se to, tak tady navážeš, má na vlasec, takovou kostku dáš na háček, lehký olovko namočíš to, vždycky jsme to hodili do vody, a říká, dívej, v klidu, ten velký chleba se tak rozpadá, že ono ti to všechno vytáhlo, pak jenom vlna jak svině a jízda, vole. Ti malý rybky do toho velkého chleba, vole, a projel velké, jenom ten, tu kostičku s tím háčkem už valil. A když tak se to děláš, a už valil. Zkušení borci, vole, staří. Technika úplně jinde, že? Dřív fakt se chytalo jakoby u břehu, nikdo nenahazoval nějak extra daleko, že? Dalo se tak, jak ti technika dovolila. No. Dřív tady nebyly věci na to. A je spoustu lidí, kteří nehážou prostě. Mám kamaráda, tak je zvyklý chytat pod nohama prostě. Když může, tak zaváží, ale nějak chytá pod nohama prostě. Největší rybu má chycenou na houpačku, že jo.
plave vyklopí, položí na tu popku a plave zpátky. Nazdar. Když nemá člověk. Bylo stejné. Všechny zbytky, co vzdělává i záčku, vezme, že hodíš i pod břežně. Co udělá ta velká ryba, spíše najde, tak si to v noci pozbírá. Ale já mám největší rybu ze soukromáku. Chycenou pod nohama, pod molem. Bylo, že stál na molek, jsem hodil hrst pelet, pár kuliček, na to montáž, vole. Dvě hodiny před odjezdem, vole. A největší ryba celý výpravy. Já si myslím, že to tak je do dneška, že ty velké ryby jako jezdí všude, ale prostě víjou, že každý stejně tu to ulomíš, vole, dáš novou nástroj, to chceš, hodíš to pod ten břeh, chci si něčeho zbavit, tak to hodíš pod břeh, to krmení. A ona tam stejně pojede, vole, a zežene si. Musíš sbírat pod nám. Ne, vždy to funguje, že jo, my jsme zkoušeli tenkrát na Machači, že jo, jsme krmili flek pod nohama a ryba z toho nepřišla. Ale taky přijel tam jednou známý, že jo, já jsem tam byl, to mám vlastně video z 2 roky zpátky třeba z Machače. Jsem tam byl ještě s Marcošem tenkrát. Já jsem vytáhl 20 ten poslední den a na ten den ráno, když já jsem odjížděl, tak tam přijel kámoš vedle mě na flek, hodil to pod nohy. Na blind, bez krmení. Taky vytáhl vocku. Prostě vole. Rybařina nemá pravidla. Přesně tak. Chytáš. Zahřejváček. Mám tady vestu a říkám, nebudu si brát vole tu, jako ten zimní, tu zimní bundu, ten komplet, no. Co mám ten vrem, říkám, na co, když taková zima zase nebude, no. Ale kdybych věděl, že bude tak hnusně foukat, tak jsem si to vzal, no. Člověk sedí v klidu a jenom se směje, no. A to mi se nejlíp vybavenej dneska, vole. No, to mi to má furt tak ráda sobě. Auto to vůbec nebo, ještě, nebo, ještě mám ještě jednu mikinu. No, já jsem to salta všechno vyházel, jsem jí koupit, už mám ve sklepě. Já si říkal, že bude mrznout, víť? Dneska 10 stupňů, to bude v klidu. No, jako dá se to, ty vole. Bylo by mi líp v té zimní. No, jestli ona tak neprofoukne, že? Si to teplo si udrží, ale... Já nebudu takhle fučet celý den. To bude mě mrzlý jak uši. Adrenalin. No a ten tě zahřeje. Tady ta návada lepší. A tak třeba to přijde. No. Klidně. Mám tam 5-9. Máme chvíli čas. Jsou něco tam jako duchlo do toho. Kapra asi ne, ten už by si ji nasadil. No tak ten už by to odjel s ním. Se to jízdečku, no, jako aspoň nějakou trochu plynulo, jakože. Stačil by klidně nasadák. No jasný. Tady bílá vůbec. Jako cejní a tak?
To je asi všude. Oni to vysazujou u nás tady. Ale u nás vysazovali taky třeba pět výcejnů. Ale zase na ty pískový jako nějak, zase ty moc bílý ryby taky není. Tam je většinou karas. No, tam jsem tam nějaká potice se chytne, když tam někdo chytá jako jemně, jo. Já taky neprávě, jo. Ono to z toho strašně odbývá. Když tam vlastně to vyžerou, ty druhý závody, že tak oni tam posazují odsadná ty štíky a dají ty hudováky, že jo, tak nepřískají ty kryvole, všechno. No jasný. No tak ono je to tam pak zimně vláčkarský, jo. Tam chodí a tam normálně chodí normálně v létě, jak se můžou dravci, tak tam chodí, vole, a normálně tam je štíka tam sráno. Bílí tam hodně, ale spíš plotice, perlín a karasy. Ale cejní, hele, já jsem tam cejna ještě nechytil, už tam jezdím hodně let. Proto si říkám, že tam ty bílí ryby moc není. Oni to vyžerou, že? No, oni to ještě vyžerou ještě za mladá, jo. Když to stačí vůbec dost. To svaz nenasadí toho cejna? Ne, ten ho tam vůbec nedává. No a nasazujou cejny jako ty bílé ryby. Snaží ho se vysazovat. Když to nejde, to vysí půl do řeky. U nás teda jako když dosazujou, tak dosazujou jenom do řek. Jako bílou rybu do rybníku nedávají, protože většinou v těch rybníkách a všude ty bílé ryby je dost. No vidíš, že se nám do rybníky, v kterých třeba nejsou, že? Fakt dravců tam je hodně, že štíky a takový to se samomnoží v těch revírech, že? Tak, no. Na pískový asi dosazují i dravce, ne? No. Protože tam jako za tu oni vlastně tam je, tam se dravci chytají od června až do konce února. To není jako do koncertu. Máš tam muškarský režim, že jo? Muškarský a vláčkarský. Asi pohováky, že jo? To než se vychytá, že jo? 3 měsíce nebo kolik let. 2, leden, únor. A od 1. března, co jsme tam byli týka na tom zahájení, 1. 2. 3. ty vole, tak to se tam silo rybářů, ty vole, no. Občancovaný. Ty jsi tam byl moc, taky. No. Jsi to viděl, že je docela dost. Závodní nasazení. No, to jak na závodech to bylo, vole. To bylo i v sobotu, i v neděli, jako jo, to jsi slyšel, vole, kouknu kolik je hodin, vole, říkám, ty vole, ono je 4:45, ty vole, a už učeli auta, jak přijížděli, vole. Od 5 se chytá už, říkám, seru na to, ještě nepůjdu nahazovat. A tak bylo hezký, že? Tak jsem nahodil až 7, vole, jsem byl. Takže bylo docela pěkný počasí. Koho se to zkazilo, že chvilkama pršelo, ale tak to, že... Dneska už to žádný rybáři neodradí, no, ale už chce jet, že jo. Pečení je takový. Kdyby to chce březnou, tak ten deštník už většinou má. No, hlavně byly i takový teplý noce, jako, že nebyly, víš, chladný, no, jak teď třeba, že se. Teď už je třeba jakoby chladno a 14 dní předtím zpátky bylo úplně super. No, my jsme byli vlastně teďka na ty pískový teďka. Škoda, že tady není méně vody, jako někde najít flek, ale někde je třeba 5 metrů, ale 6, no. Tady ne, tady ne. Z druhé strany, jo, to bych viděl, tady ne. Trénovali za ty roky. To až bude vidět, tak tam je plítina vzadu, že? Tam, naproti. Ale jakož víš, že se tam na hovno je přístup, musíš všude pěšky, takže na to lidi rybáři serou a chodí sem. Takže když chce se tak být rozvájet, tak musí plavat sem. Jinak je v prvě. Musíš to nějak odvodit. Se tam něco... Ne.
Moment, jako na chatu momentálně nic. Na chatu mrtvo. No, tak je tam málo lidí, 11 lidí. Vlastně ti to píplo, člověče. A to je ta levá, ale ne? No, to je ta levá. Ten přehoz od Avidu, no, tak nějaký nový věci, taky si to spojil ještě s unboxingem nebo tak. Jo, určitě tam něco, určitě. Já si pustíme půl chrápat. Jsem koukal na ten přehoz, ale chcelo, že tam měl takhle tu vanu v tomhle hádku, a říkám, ty piče, jsme koupat ho. Máš tady bařejnek? Mm-hmm. Ono, budu to muset vylejt. A říkal, že to doma je vylejel a spacák pohodě, suchej, že jo. To má 20 tisíc ten přehoz, takže jako dobrý. Já třeba mám ten od Avidu ten zimní komplet. A jak jsem byl na biatlonu teď, tak tam celý den pršel. A já říkám, nic, vezmu si tu bundu teda od nich, že ať si neberu pláštěnku, jakoby vzal jsem si pod to tričko, pěkně šup, byl jsem v tím celý den, ty vole, sucho, úplně super. A taky to má těch 20 tisíc píšou, jo, že to má ten sloupec. To mám vybránu, tak to je nesmrtelný. No, fakt paráda jako. To ustojí takzvaně. Mm. Mám tohle smoga, vole. A ten je nepromokavý, je rozdělávaný projekt. První rok dobrý. A teď už upadněli. To jsem to nastříkal, tak jako ramena hodně. Ty, ale viděl jsem. To pomohlo, že přes ramena už se mi to neprosakuje dovnitř. Ale stejně jak jsi celý den na dešti, vole, tak se to napije a zkus si koupit bránu. Do pračky. No, tu impregnaci do pračky a jí mám. Jo, ale pomáhá to. Vlastně jsem to neskoušel. Koupil jsem tu ve spreji, to jsem celý na to vystříkal, ale jak říkám, nejvíc na ramenou, tam se dával 3 nástřiky, tak tam je to taky víc. Tahle těsnost mi chybí. Jsme dávali na pískovce, jsem byl, a s Bulokem jsme tam dávali bojky na prostředek před závodem. Tak tam byl V4, to pořádal Bulok jako cup, prostě mezinárodní pohár. Byly 4 zemí, vole, tam byli Poláci, Maďaři, vole, Slováci a Češi. Jo. No my jsme tam den před, vole, no, 2 dny před jsme tam dávali bojky a celý den chcelo. A já jsem v tom jezdil, že na té lodi a ukládali jsme to, rovnali, vole. Já jsem odjížděl a ta bunda už na 4 kila, vole, třeba, jak to bylo napitý, že jo. Ale furt ty chlupy zevnitř byly suchý, že jo. Bulldog ten měl normální mikinu, ten byl mokré goupa. A měl tam náhradní tričko, říkám, vole, tak si přehoď si tričko, já ti půjčím aspoň tohle, vole. A jako, přežil to v tom, jo, že nebyl nemocný, ale si to pak vezmeš takhle, tam vyjíždíme z toho litr vody. Na začátku to bylo super, jak to bylo neimpregnovaný z výroby, tak to z toho krásně stejkalo. Ale stačí to jednou vyprát a no to impregnace v řiti. Že se to tím praním naručí a je to vejdu. No, já si koupím, ale myslím si, že koupím spíš tu impregnaci na stany třeba. To by mohla být lepší než tady. Ale fakt bych to určitě zkusil, když to pereš, protože se to, ale myslím, že to dokudu, kde jsem to viděl v nějakém obchodě. Já mám na softshell impregnaci. A přímo, že dávám do praní. Dávám normálně do pračky, že tam jsou dvě prostě butelky, jedna je jako prášek a druhá je jako impregnace.
impregnaci naléješ místo oliváže. A při tom posledním programu, kdy to dává oliváže, tak tam hrkne tu impregnaci. No takhle si dělám co včelový hadry, že jo. Ale tyhle si jsem ještě takhle neskoušel. Ale vyzkouším, že co jiného. Když už to máš, tak proč bys to neskusil, že jestli tady jedno takhle pomáhá to, tak třeba to pomůže i tomu. Nebo se vyprnu na pračku, udělám to ruče, jestli to naleju do umyvadla. A nebo a nechat to napustit jako pořádně. Vymáhám to v tom, vole, nechám to uschnout znova. A mě byste jinak zajímalo, jako třeba, nevím, už to prál někdy tu bundu? Ne. Ještě ne, ještě brzo. Já jsem zimní komplet ještě neprál. Taky ne. A to už mám třeba 3 roky, jako. A mám jak dlouho. Když jsem měl zasraný rukávy, tak jsem vzal kartáč. Udrbal jsem to. No tak to odrbeš, že já nazdáš, no. Je. Je to asi, jestli to bereš, možná nikdy, jo. Jako, ten se ti nezasede v zimě, jako málo kdy se zasedeš od bahna. Kolikrát vidíš ty borci, jak flerkají všude s tím, jako pak to uschne, jste tak to oprášíš a je to, že? Uschne, ale budeš kartáčem. Že to budeme prát, až to vyhodíme do koše. Jo, trošku se mi otvírá huba už. Už na mě dolejhá deficit. Ještě hodku. Ještě chvíli. Ty hoďko, pak má před sebou nějaký hodiny spánku. Tak ty jo. Na to se těším. Na poctivý spánek. Nikdo mě nebude budit. Něco přes 3/4 hodinky. Jsi málo potrávil, vole, kamoš, a vole, se zabem, vole. Mám vidět, vole. Nevím, že existuje alergie na sezam. Jo. Tak to, abys neřinal tu grmitkovku, tam je taky. Ne, to jsem zjistil. Je, jako v práci. Co jsi potom osypal? Protože kamoš to se za mojí semínko, ale mlel. Jo, dětil. No. A dělal si krmení ještě. A to v práci, tam se za mojí semínko je, jo. No, tak si tam nadrtil. Tam, tam. Jsi z toho nadechal, nebo jak jsi to zjistil? Mnoho stačí ten prach, vole. Normálně ty vole, rudý oči úplně. Ty pičo, osypal jsem se ty vole úplně ty vole. Kam ty pičo? No a to viď. A potom, to jsem tomu nějak nepřikládal, jako nějak to. A pak jednou jsem si koupil nějakou bulku. On byl taky ten sezon, ty vole. A znovu. Normálně ty vole, mě úplně otekly ruce z toho až. Ty vole, já oči jak rak ty vole, oteklej celý, osypanej ty vole, škam ty vole. No a pak když jsem byl jako na ty, u toho, jsem šel k alergologovi, viď? No tak mě tadyhle, tak mi to všechno možný tam napíchal, viď, jako víš. Nebo tadyhle na to, no asi takhle, tadyhle na to. Tak tam píchal, na co jsem alergický, no ale... Tak se za mnou, tak je to ono. Teďka už je alergický na jabka? No já jsem alergický na práci ještě. Znači, takových lidí je víc. Musíme jsme jabko, vole. Já říkám, bude ti plně držka. Já vím, ale já to mám rád, já si musím dát. Začne jíst to jabko a za chvilku se mu začne třepat držka. Ty mu začne očka a se mu to třepne, vole. Stála ti co na to. Říkal si magor, vole. Alergie na jabka? Protože jste šel poprvé. To je třeba jahody. Máme huba, vole, rty, že? Fakt jako. Asi má na tu
No tu jablečnou kyselinu, no, víš, jako asi má nějakou alergii. No prostě, když má chuť na jablko, tak vezme jablko a sní ho. A na úkor té bolesti, vole, a toho toku, vole. Au. Já, ty jsi blázen. Jo, to taky jsem se jednou nachytal. Tam moje, vole, koupila ty, vole, nějaký sušenky. Nějaký to, nevím, co to bylo, nějaký to bebé, nebo co to je, víš to. No, no, no. A ono to obsahovalo, víš, jako ten sezam, mluví se mínko a tyhle ty sračky. To jsou, vole, ty snídaně, bebe snídaně. No, vole, no, no, říkají, tak jsem, hele, sněd jsem půlku, ty, vole, a už jsem cítil, ty, vole, říkám, tak to nechci, ty, vole. No, samozřejmě za chvíli jsem byl osypaný. Kam, ty, vole. Tak vždycky, když něco takového je, co neznám, tak si přeštu složení, vole. Že to není žádná prdel, ty, vole. Jasný. Tak je to nepříjemný, ty, vole. Ono to třeba odezní, během půl dne je to zase pryč, jo. Ale... To by se bylo za nějaký antihistaminika, vole. Jo, ale nikdy nevíš, co ti to může udělat, vole. Že tak vždycky si řekneš, dobrý, přežil jsem to, že? Jako chvilku, dobrý. Ale náhodou blbec, může to s tebou seknout, vole, že? Nebo... Víš, že třeba... To je, vole, prdělí. To by ses musel předávkovat, vole, pest, jako, no. Aby si ti, vole, sekla jance, vole, kvůli alergii. To bude třeba teplo, špatný tlak, vole, teď se to s tebou zamotá. No, vidíš to? No. Tak tohle, to by se mu zamotalo teda fest. Ej, vole. No to jo, ty, vole. To ti rozpárali tepláky, ty, vole. Ne, ty jsou podšívaný, vole. Víš, ta tlaková vlna, hele, dokáže hodně. Jsou šácky, vole, jsou zvyklí z těch anglických fazolí. No, ty to mají tak dimenzovaný na to, jo. No, právě, vole, ty anglický fazole, to je dvojitej přetlak, vole. Větší, vole. Ne, vole, ty protahuje tou dínou. Já bych teda jako blíž, že? Ale nemáš jak vylíz, vole. Jako, kdyby třeba nebyl ten stolek, tak jdeš tak, že? Jsi sedmí sem? Od toho, jak jsi byl? To jo, nikdo, tam je tak nefočí. Tam bych si nám ruky tak. Tak musíš je mít tak, vole. Jsi si hladit bříško. Jsi chci natáhnout. Ale to je 100% lepší, než když ten deštík tam nebyl, vole. Tamhle hoří, vole. No, to bude asi svítit. Tam je nějaký město velký? To je Olomouc tam. No jo, Olomouci, vole, tam nešetří na světle. Jasný, my dlužíme jenom 1,8 miliardy, takže to je pohodě. Za světlo. Jedem na dluh. Olomouci jde v vírusovém rozpočtu, jak je to v klidu. Je, vole, obrovský, musí si to mít tady představit. A nejhorší paradox je to, že tam Borec, co se staral o zakázky na silnice, no, tak prostě zjistili, že prostě dělali, brali úplatky, tak je, vole, pozatýkali 10 lidí. Oni jenom můžou vyhodit z práce, vole. Oni zjistili, že brali úplatky, všecko, teď všecko kontrolujou, ty cesty samozřejmě v dezolátním stavu. Borec vysmáte, on bere prachy ještě od města, vole, protože ho nemůžou vyhodit z práce, vole. To je, že? Dělá, co budovníci. To je humus. To já bych je pozavíral, ty, vole. Odpovědnost, vole, žádná. To je humus, vole. To já bych je pozavíral, ty, jasný, ty černali, ty, vole. Zabrat baráky, zebrat všecko, vole. Oni ještě budou, oni jsou doma, vole, tam nebo jsou, ty, myslím, dva nebo tři jsou ve vazbě, zbytek je doma, vole, to se řeší, ale všichni budou prachy, vole. Hmm.
Že, kde my jsme se to dopracovali, vole, čím větší podvodník, vole, tím na něho nemůžeš, vole. No. Tak jedeš po cestě, vole, z toho čtyřikrát urveš kolo, vole, se podíváš, výstavba obchvatu 2023, vole, a 24 už jsou tam díry, vole. Ale Jirka píše, tak co, bylo něco? Jo. Jirko, nebylo nic zatím. Na velkou filmu si dáme před spaním. Před spaním velkou film. Na spaní. To vysílá asi hodinku, člověče. No. Z brolička z auta, bude slyšet Jirka. To já si ho pustím, když tak taky než usnu. Já si u toho usnu, mě to se ho vypne, takže... Tak to skončí, dlouho s tím nic nedělá, že? Se přehraje. A nic neděláš, tak se ti zhasne mobil. Nic spustíš, se zhasne mobil, jako ne. To je. Asi nemůžu dovolit, aby se to úplně vybilo. A máš tu powerbanku? Mám dvě. No, ono se to nevybije. Já... Tak si to radši dej na powerbanku, abys to opravdu ti zazvonilo. Tě zbudím. Ale myslím, že do půl noci budu čumět na videa. No to já asi taky, jo. Kouknu na pižoba, vole. No. Máš hodinku, že? Než se uvelebíš. No. Pustíš Jirku. Máš půl dvanácté. Pak ještě něco zkoukneš. Pak chvíli usneš, že zastáváš. Nevím, jestli budu stávat v 5. Tak Matez to ví, že já stanu, až stanu. Až budeš štít, viď? Tak na tý napískovi jsem stával třeba byl 7 až vole. I když jsem třeba v 5 byl vzhůru. Já si našroubuju ještě tu. Našroubuju si bombu a ohřeju si vodu, vole, do spacáku. Mám tu Nalgenu. Hodím si pěkně pod nožičky. Jako to. Já nad tím přemýšlím, že vytáhnu sluníčko, abych si to vyhrál. Já vždycky vzpomínám, když bába, prabába, měli takový ty placatý žabí. Termoflor. Jo, komunistický, vole, možná ještě před komunistama vyrobený, že do toho si vždycky dala tu vařící vodu, zašpuntovala to jaksi. Jo. Ty vole, lepší jak ty pedlahve, vole. Masakr, že? Máš to? No nemám. Já mám plastovou flašku, vole. Já tohle to mám, ale to mám od dneše. Jo, já mám tuhle. Litr vody. Jo. Pohřeš. Pošleš to tam, máš krásný plesný. Standa Kohout. Ahoj chlapi, zdravím na Moravu. Moravák zdraví na Moravu. Teď mu praskl suché zíp, slyšel jsi to? Jsem moc zabral. Fižobo píše, počkejte, až přijdu na náklo, to možná i zamrzne, abych nemohl vydražit. Já jsem teď to nemohl přelouskat, víš? To vždycky tak mizí, jo, když to... chvilku nečteš, tak to z toho zmizí, jo? No a musím čuknout do displeje a objeví se to znova, no. Aha. No, teď to zase zmizí, jo. Jirka. Tady jsou velký kapry, Jirko, velký kapři. No jo. 33 plus. Jo, jsou tu. 30 tady, já si myslím, že tady poplavo. Prej tu jsou i 30, takže máš šanci. Tady budou. Stará voda, velká. Ale podle mě těžko se tady budou chytat. Fakt s lodičkou, jako zavážet si lodičku. Kurva. Zavážet si lodičku. To bylo to spouknu vítr asi, nebo? Najednou z ničeho nic. To je prázdný. Z ničeho nic se to svalilo. Ale se zavážící lodičkou si myslím, že jako určitě by došel tady. To je třický. Že tady mají nachytaný nějaký 25 kluci.
tam právě z toho kempu tam, tak hozí to někde naproti té špici, jak říkal, že to máš tam nahozený, víš, tak někde naproti tam znají ty místa. A víš co, když tam máš karaván, tak si tam dáš, nikdo ti tam nemůže, zavažeš to lodičko, na člunu si to stáhneš, vole, tu rybu, klidu, že? Máš zázemí, to... Tak, už vařím. Vař. No, já si asi vytáhnu sluníčko a vyhřeju si zavaříš. To, vyhřeju si to hezky. A... možná si ještě udělám čajíček. A dobrý, že to, to teplá voda ti v tom vydrží. Ještě ráno je to vlažný, takže když si do toho šoupneš, pak pytlík s čajem. Vidíš, čo k tomu je chrápe, vole. Opravdu to manželce. Kčírka to zvolá, vidíš? Máš taky kotníkovýho trhače, vole. No. Na machru je na všechny, vole, a pak něco spadne, vole, uteče. Jedu hned, zakrmte. Píšek pího, pížobo. Jirko, krmíme ti to tady, můžeš se nás nevyřešit. Hele, Standakou píše, to nikomu kde lapete, na straně od hlavní cesty. Jo. Jo, před Lhotou. Před Lhotou na straně od hlavní cesty. Ale není to tady dobrý. Zatím jenom naházujeme, netaháme. Vidíme ráno, no, když ne teď, tak ráno. A když ne ráno, tak po obědě. A když ne po obědě, tak pak budeme chytat doma lelky. A když ne po obědě, tak jdeme domů. Přestalo foukat. Konečně. Mohli začít brát, vole. No, už je to lepší. To je z toho totiž, jak jsi tam dřepl folkles, vole, do protisměru, vole, no. Se nasral a začal folkat to někde jinde. Tornádo jede někde jinde, střed tlaku. On si měl silnější tlak. Ty měl napadnout už dřív, vole. To přefolk. Já, kdyby to byla třeba před dvěma hodinama. No. Když to ještě jsem neměl takovou nálož, vole, připravenou, rozumíš? Doma jsem měl jenom svíčkou, ta není tak drastická. A tady ty sirečky, to asi funguje dobře. To jo. Už je to lepší, jak přestal se tím, tak už to není tak vlezí. Ale to přestalo pozdě. No, mělo přestat, jak jsme přijeli. Už fouká lehce tak na nás. Máš tu čilovku zapojenou teďka na pipáky? Ne. Já jsem ještě nepároval.
a světlo? Který? Flakárkový. Ne. Taky se ještě nepároval? Jo, párovali jsme to na macheči. Tam jsme to zkoušeli, jestli to funguje. Funguje. Funguje to dobře, jo? No. A teď ho tady nemáš. To mám. Jo, má krabice. Deskovaný v krabice. Tohle to dostal k vítru, jo, do spísadě. A jí zdechává ten na ubíce. Vlastně to máš jako baterku, můžeš z toho nabíjet. A mě 5000 ne? Jo, nevím, to jsem začetl. Ale mě spíš jde o to, jako, že to svítí dobře. Jako. 5400. Ale tak když si chtěl něco nabít slabýho, něco že, tak jasný, no. No, mobil to dá. Už začíná foukat. Třeba oživit mobil, víte? No jasný. To já mám taky to, mám to teda jako z Lidlu koupený halogen takovej a je to jak powerbanka, taky to má 5000. No, oni to tak mývají, ty světla. No, to tak stačí. Já mám doma to je to samý. Taký powerbank. Mám to, je to Parkside a mám to vole z Lidlu. Ale nevím, jestli to svítí, vole, protože jsem to už nepoužil dlouho a určitě se to vybilo. A kdyby si z něho čelovku z toho nabít, že? Třeba. Jsme to nějak zakřikli, nějak se zapůjčelo. Přestalo na 5 minut. Teď tam je lidí. 13. Všichni šli spát po klubě. Já nejávrat, co je konec. Bohatý. Ty jo, 33 korun. Ty vole. Nedá ani na pivo. Na malý. Na lahvový, jo. Nebo na plechovku. No. To jistě koupí. Ale natočený to nebude. Natočený ne, no. Takže, vole, čím dál tím dražší, vole. To pivo. To je jako masakr, že? No, já do hospod nechodím. Zvažnu si taky tolik nemrzí, protože když si piju, kupuju, tak lahváče do obu. A jednou za 100 let. Ale většinou si kupuju spíš jenom toho Birela. Jsem koupil basu v akci, vole. Dopil jsem to až druhý léto, vole. Tohle leželo ve sklepě zaprášený. Říkám, tyjo, teď to nikdo nepije, to nemá cenu. No, já si taky nekupuju lahváče doma, akorát jako třeba na chalupě mám ve sklepě lahoni. Ale tata třeba celý den hákuje na zahradě, tak večer si sedne, dá si dvě pivo a vidíte, půjde spát. U toho, vole, projede mobil, kontroluje zprávy, co je nového ve světě, víš. Promyslí taktiku hnojení a podobně. Však jasný. Když tam přes léto jsme, tak jsem tam si taky s ním sem se sednul, to dám si jednu, dvě piva. Jsem si přivez naposled z Moravský Nový Vsi, myslím, tam jsme byli v pivovaře na Vyhlídce, tak tam měli různý ipy. Tak jsem si koupil pár takových různých piv, abych to jako ochutnal, ty svrchně kvašený piva. Koupíš všude. Dneska to dělá kde kdo už. Hlavně ty malý pivovary se na to specializují. Jo. Já jsem se tam koupil od každého, to jsou asi 4 nebo 5 druhů piv. No, jak jsem to postupně s tatou tam koštoval, to vždycky jedna ta
butelka byly dvě piva, že jo, to bylo akorát. Škoda, že je to tak daleko, takovýhle pivovar bych potřeboval mít ve vesnici, abych si tam mohl dojít vole, na ty dvě piva. No, teďka, když ti to klapne, vole, tak, tak budeš mít pruty na zahradě a budeš chytat ze zahrady, vole. No, ale myslím, že to bude podobně jak tady, vole. Rozumíš? Hnit, nehodíš týden nic, vole, pak to se bude jeden násaďák a... Záleží, co tam ještě zůstalo a co, co už je vybitý, no. Jako dravci tam jsou, ale ty zrovna moc jako nechytám, že jo? Na dravce, jo. Počkej, to zkusím. Ahoj, tak. Dobre. Ahoj, nebudeš. No, to tady čeliaká ta v tom terénu. No, co tady kole je. Kurvi, tady by jezdili žeň, to je spravili, vole. To je od karavanu, až jsme odtahovali. To je vidět, že tady, kde sedíme, tam byl karavan, jo. Pod náma není tráva. To je vidět ty čtvrce tady takhle. Někdo tam píše asi. 18 lidí nikdo nepíše. To mi se teďka stává u streamu. Třeba když se dívám na Jirku, nebo když jsem se díval na tebe, tak něco napíšu, dobrý, a pak říkám, vole, nikdo nic nepíše, nebo co, vole. Tak nám jako odendu z psaní, jako, zapnu znovu, ty vole, a je tam dalších, vole, 15 otázek. Takže už se seká ten chat. Že mi ten chat neukazuje, jako, to dělá, no. Říkám, kurva, co to je, vole. Furt je ten obstroj. No tak jasný. Není to dokonalé. Kolikrát stačí to přepnout mezi jako nejlepší zprávy, všechny zprávy. Ono se to jako zresuscituje. Kolikrát jsem měl zapít jenom nejlepší zprávy a Matec mě tam v chatu vynadal, vole, že nečtu je vůbec komentáře, vole, jo. A říkám, jak to hodit, nic nepíšeš, vole. A dám tam všechny a pak tam trrrr, takový komentářů od Matece. Nepochopil jsem, jak ten filtr na tom funguje, to jako. Já ti to nepochopil. A teď jsem to měl zase kousný tenče. A co tam máš naposled? Standu Kohouta. No, u té hlavní cesty. To já taky, no. No jo, třeba 25 minut ještě. Novu. A pak pár hodin v teplým spacáku, že? No, ty jo, se ani ráno nebude chtít vylejzat, ty vole. Přivezla velkou soutěž, tak to bude něco od Fox Ridge. Jo, to je ta, toho kratiny, ne? Ta dělala dřív v rybině, člověče. Než jí teda Míra ulovil. No, než jí ulovil. No, ten točil se svým tátou, vole. Jezdil na ryby a točil videa. Kratěna chodil na stejnou školu jako Kabel. Jo. Míra, jo? Kabel je, vole, sportkarpáč. Tam jo. No. No, když on byl, Kratěna byl taky ve sportkarpu. Tam začíná. Pak teď je u toho Foxe. Tam už je delší dobu, no. Nějakej rok. A taky, když to vezmeš, jakože... Musíš absolvovat cestu, aby si s tím pak jako vydělával prachy, že? Když si chytneš jako obchodák nebo zaměstnanec krámu, tak ta cesta není dlouhá. Ale pokud si chceš, vole,
živit tím, že chytáš. No tak třeba jak... Tak takový tady jeden. A ten chytá po celém světě. Bo. Jinak by si tím taky živit nemohl. No, myslíš Jakuba, jo? No, ten je za to placený, že chytá ryby. No. Případně rybářští průvodci. V Čechách myslím tak dva. Možná, že jich je víc, ale to bych kecal, znám jenom dva. U nás nejsou podmínky na to, aby ti to živilo. Tak v Anglii je to něco jiného. Maďarsko. Anglie. Jako Maďaři. Reprezentanti žijou, vole, z toho, že chytají. Maďaři jsou velcí lovci krmení, jako rybářských těch věcí, jako hodně. Berou to vážně. Mají tam lepší sponzory. Dobré večer. Nedívám se, nende mě televize, vole. Nende mě internet, vole. Prodloužení, vole. Tak zatím dobrý, ne? Co? No však tu challenge, no jasný. Však to neuznali ten gol, to je dobře, ne? No, za těch jízlet, že co tam je ta kurva? No. Ty vole, kurva, tak vole, už moc nechlastej, vole, ať vidíš, že vyhrajem, vole. No. Nevidím to, nende mě televize na telefonu. No nemám, já nejsu doma. Takže já to sleduju na Live Sportu, jako víš. Mám to tady všecko, vole, naštelovaný. Kurva, zatím je to dobrý. Tak teď je prodloužení, no, tak dáme gól, je to. Kurva, tak musíš fandit, vole, já taky fandím. Požírám toho tvarušky, vole. O, oh, a jo, tak fandí, vole, fandí, dobrý, zdar, zdar, hrajem playoff jako v Liberci, víš, okej, okay. Tu mám pedna, ale ty, že taky, jako, víš, na Morávku, na koho, ty, vole. Kamaráda a ten fandí Karlovým Varu. A dneska prohráli v Pardubicích. Ne, počkej, kde to hráli? Včera říkal, když to zítra dáme, máme šanci. Já jsem mu říkal, až řekneš, že bojujete o třetí místo, tak jsme knu klobouk. No, Budějovici 4-2 prohráli. No. A my zatím 0-0. Jako fandit týmu, který je do 10. místa, to chce jako být vlastně ty první celky, ty mají teďka pauzu. Ty čekají na to, oni hrajou o tu první. Teďka teď je tam vlastně první osmičku. Těch 8, co tam se teď hraje, tak ti první 4 čekají. Ti postupují do čtvrtfinále už přímo a my hrajeme o čtvrtfinále jakoby, že? No. Vlastně z nich postoupí z těch 8-4. A my když vyhrajeme a vyhodíme Liberec, tak postoupíme na Spartu, tu vyřadíme a ve finále Pardubice. No to máte teda těžký oříšek. Vole, tak. Vymyšlený je to dobře. Ty vole, teďka natočili zase spod tí naši kohoutní, vole, že ty byste se posrali, vole. A já to beru, nejsme nějaký bohatý klub, vole, ale... Nemáte dětka, vole. Dědek, vole. Ej, píčus, vole. Ale je to vata, vole. No ale jenom, počítal. Že nikdo už nevidí to, že jako je to vata, to beru dobrý. No on si na všechno stěžuje, vole. Bez něj, vole, by už nic nebylo. Ale... Mě se to šlo do píči s tím, že? Když on přišel do Pardubic, tak
prostě chtěl po městu, že on do toho bude investovat, jasný, ale on chce, aby město dávalo 50%, jo, což je jako neskutečný balík. Jo? A město mohlo říct, nebudem, tak jste si to koupili, to váš klub, tak se o to starejte. Ale prostě asi má nějaký vliv, tak město mu prachy dá. Ale kdyby město řeklo, nebo vymění se náměstek nějaký a řekne, nebudem, dáme ti tady 3 miliony ročně a nazdar, tak uvidíš, jak to, protože ze svého dotuji. Má firmu velkou, ale nemyslím si, že až tak velkou. Změní se politická víš? Scéna. No. A to už třeba spoustu lidí jako nevidí, že on 50% mu dává město, vole, na to. On dává 50 ze svého, zhání všecko a furt si stěžuje, vole, furt na něco si furt stěžuje, vole, to je pochopitelné. To je prostě... Jo. Já koukám na olympiádu, vole. Tam se neuplácí, vole. No, taky teďka, nikoho, vole, teďka i kritizoval, vole, ten primátor, vole, Kladna, vole, Jágra, vole. Jasný, vole, to je, kamoška byla, oni byli na nějakým pobytu tam u Kladna někde v Čechách, dostal k narozeninám od firmy, tak tam byli a byli se podívat na Olomouc hrál v Kladně, tak se tam byli podívat, bylo tam pár lidí, tam moc diváku nechodí a říkala, že ten Jágr, ona má ráda a říká, to je takový sobec, jak je starý. Borec dostal nahrávku, mohl vystřelit do brány, vole, dát gól, vole, nahraj, nahraj, když to je slyší, dej na tribuně, vole. Tak ten mladý borec jsme ten puk a nahraje to Jágro, vidí. A ten stojí za bránkou, vole, jak šašek. Prostě byl to dobrý hokejista, ale už má sedět v kanceláři a nesrat se na led, vole. Ale on už teďka ani na led už nechodí. No, však to už je dobře, vole. Tak jsou zas poslední, jak desátý rok po sobě jede. No, po třetí za sebou jsou poslední, jo. No. Ale vždycky se s ty baráže vysoukali, jo. Ale když začal covid, tak je zachránili, jinak spadli. A už by se v životě do extraligy nedostali. To měl, vole, z prdele kliku, proto furt hulákal, ať se uzavře extraliga. No. Jo. K čemu? Nemáš prachy, tak to nehraje, vole, že? Jako je to borec, ale děje se na straku, na další ty borce, hokejisty, ten má Plzeň, ten má to. A sedí v kanclu, zhání hráče, řeší prachy a nesere se na led a neotravuje ty hráče, že? Přece jenom 52 let, už je 52 let, že? Pro něho už dukne žumantinel, vole. Poblblé smoleňák ti zmlátí mladýho kluka, že duchu do Jágra, vole. No, to je, vole, smutný, jakože. Já to nesledu, radši mám klid, vole. Tak já když to něco prosákne do novin. Já to vole, taky nějak nesleduju. To ani fotbal nesleduju v televizi, protože ho tam ani já v televizi nemám. Protože to vysílá jenom autů, vole, všechno. Skoupili autů, skouplo všechno, vole. To je ten, jak on se jmenuje? Ten podnikatel Tykač, nebo ne? Kdo to koupil, vole, má to autů. Jo, nevím, kdo to má. Nich těle těch miliardářů. Tykač má nás a Spartu, vole. Slávku. Slávy koupil. Slávy. No, ale já nevím, co Tykač má jako za firmu. Nějakou, je nějakou hodně velkou firmu, jako to je, vole, vatáře krávy. Co? DPH. Energeticko-průmyslový holding. No. To vlastně je elektrárna. Tak jak Křetínské, vole. Ten vlastně všechny elektrárny v Německu, vole, dělá tomu správce, vole. Čekaj. Vydělává biliony. Ale já mu to přeju. Mají ty energetický giganty, jo. No, já mu to přeju, jakože. Co by ne, vole. Teďka jdu koupit, nějaký nekoupit a... prostě, vole. A pak ti nedají prémě, vole. No, on ten... Křetínský, vole, něco v tom Vezhemu, vole, nakoupil nějaký akcie, vole. 80% akcí, teď to chce koupit celý ten Vezhem. Ten má na to ty prachy, musíš je investovat, jedinou vydělat tolik peněz, vole, že to až není možný. Co s tím chceš dělat, to naučit? Lidi už vědí, kam ty prachy musí. No, jasný. Rozumíš, on se mu to vrátí, vole. Mně on jenom, vole, těží z toho, že v Německu jim dochází elektrika, vole, a budou se vracet uhelný elektrárny, už to zprovozňuje, spravuje, vole, tichá voda břejí, milé, vole, jenom to teče, vole, proudem ty prachy, vole, to je, jako nachomítl se asi k tomu nějak dobře, vole, protože on je mladý, že? A je tam kde, že? Není jako co závidět, vole.
to jsou starosti, že? Jako není to... To se nedokáže představit. Co takovýhle lidi musí řešit. To já bych taky nechtěl. To bych pak nemohl jezdit na ryby. Ale mohl bych jezdit. Ale těch spolurybářů, co bys měl za sebou. Každý by něco chtěl. No. Takhle potom je nikdo nic nechce, maximálně odpověď na komentář. Tady stejně kde přečte. Hromy 22, tak kolik má mate z kapru? Pavel se ptá. Já ho prásknu, nula. A prásknu i sebe, nula. A prásku mi Zdenka, nula. Bere to, no. Prostě nechtěj. Makejte borci na rybě, hlásí Fižovo. Makáme, Jirko, makáme. Dědek se chtěl etablovat v golfu a hned na prezidenta. No. To psal Jirka? Jo, no, to psal Jirka, no. Přesně. Vítěz B, ahoj, zdravím všechny. Tak jak to tahá? Žádná sláva, žádná ryba ještě nepřišla. Máme přečteno. Počkej. A máte aspoň vsazeno? Nebo nahozeno? Máme? Nahozeno máme. A vždycky, když někdo napíše, tak se ti to zobrazí, jo? No. Když někdo napíše komentář, tak to vyskočí. No. 48, za chvilku to půjdeme stáhnout, no. Za chvíli skončíme stream, stáhneme to, zalehneme to, zbalíme to tady, zavřu auto, zamknu, bude to. Tak, mám ohříváček teplej, jo. No vidíš. Mám do čeho těšit. Je dobrý. Jste to koupil. To máš jiný než ty máš. No, trošku. Tak jo, ono to vypadá skoro stejně, jo. Uh-huh. Je to skoro podobný. Je to stálo asi 14 let. S mikrofonem, mikrofon, kočka, dvě světla, tenhle ten celý rámeček, no. Bez toho telefonu a bez Stojanu, Stojan stál asi 350 Kč. Ale toto je dobrý, No, to můžeš z toho sundat a můžeš s tím jít, jo. Toto prakticky dáš i tablet nějaký menší, ale hlavně to má nějakou jako... Tabulí, to ještě si na to můžeš přidělat ty světla, že jak říkáš. No. Takže jako na ty streamy na video natočení super jako. No. To je základní sestavička. No, to je dobrý, no. Musíme to nahrávat aspoň na dobu. No, tady mám powerbanku. Vlastně, a v autě mám ještě velkou. Maxitek. Elektrárnu. Co přemýšlím, bych si koupil kurva někdo, kolik za to chcel peněz, vole svině. Ten panel, víš? Na léto. Na to dobíjení. Jako... Na solárko. No, solárko, no. Že to mají v tým... Já nevím, třeba v tým dekáču mají. Takový za to chcou 2,7 nebo 3,7, relativně jako velký.
Právě ta, co mám tu elektrárnu, ale tak tady taky nabíjet přes solární panel. To mám vstupně na to? To je dobrý, no. Zkusím to zjistit. No ono se to dá koupit ještě z toho EcoFlow se dá to koupit i k tomu všechno. No, kde jsem to před chvíli říkal, asi 12 minut. Aj, dneska to bude bez ryby. No ještě na to máme zítra. Je. Ještě zítřek. Uvidíme, jestli se něco rozjede. To bude stát za piču, ale tak třeba ve dvě zabalíme a pojedeme. No. Asi jo. Pokud to nebude brát, pokud se to rozjezdí, tak klidně do 4 do 5. Taky musím být zavčasu doma. No. Protože jdu do práce v pátek. Ráno, brzo. Asi jo. A ty tam měli asi dělat nějakou tu erotiku, vole, na Klovsko. Že? To auto, ne, jak tady jelo. Tak zajelo tam dozadu někde. Tam se nedostane dál. Se tam šmajchlujou. No jasný. Perc kabinet. Myslím, že auto mu jede. Takový ten, slyšíš? Pak tam neměla zimu, vole. To může jít, se tady ke mně do dodávky, vole. Do bivaku, vole. Si to zapíjí, neboj. Hodit pár, ty vole. Kolik hodin? 153. Už se to krátí. No. No. Nic nepípe, vole, nemám to vyplý, vole. No, ještě než to půjde vytáhnout, tak končím streameček. Pak to tady trošku spacifikujeme, sklidíme a půjdeme do hejan. Tam žbuňka. Asi ti něco přišlo. Ale že bychom vyhráli. Končeno prodloužení. Ty vole, to tam. 1-0. Oši, tak to já nevím. To chci vidět, to bude radostí všude, veselé. To bude fálik na Brito. Právě kamoši tam jeli do Liberce, že to jsou dva zápasy. Musíš objednat hokej, vole, že? Prodloužení 1-0. Nádherné. To bylo 0-0 celý zápas, jo? Ty vole, ty jak ve fotbale, ty vole. Přitom je to hokej, jo? Pozdě, ale přece, zdar všichni, ahoj Toníku. Nazdar Pepíčku Valíčku. Nazdár, ty jedna lipenská vidro. No, to si přišel teda včas, za pár minutek to vypínám. Jsi taky koukal na Liberec, vole. Mají oni tam na jihu nějaký hokej, vole. Bude jít to. Se pohybují někde v tabulce, vole. Jsi vyhráli s Karlovýma Varama dneska. Jestli třeba nekouká na Bujice. To ne, toho to nezajímá. Ten má svůj bagr a svoje ryby. Já mám svůj bagr, mě hokej nezajímá. OK. Ten jak za ním jezdíš do toho karavanu? No. Člověk zná tolik lidí, vole, že? Ze streamu. Ty krů. Takže socky nedokážou zbližovat lidi, vole. No. Včera byla
pohromady čipali sociální sítě. No my jsme se vlastně poznali taky vlastně přes sociální sítě. No. Myslím, že to nazvali sociální sítě, vole, že? Teď jsem, kdyby to byly vole, nějaký podnikatelský sítě, vole, tak se jim neseznámí, vole. No. By to fungovalo stejně jak asi, jo. Tak jasný. Jo, jo. Ale je fakt, že bychom neseděli tady, vole. Mluvíš. Na Barabu bych taky asi sám od sebe jako nejel. Když by ti došel, vole, bys musel korespondát poslat, vole, že? No, v opuskovce jsem taky nevěděl, nebejt tam, ty vole. No, no. Ani nevím, že nějaký takovýhle revíry jsou, jako. A Nalabi u nás si byl taky několikrát. Nymburk by si nepoznal tam ryby a... Taky chci jít Nalabi, no. Tak no, přijedu za vama. Bejt YouTube, tak neznám Kubu, ale nikoho, že jo. Všechno lidi, kteří jsem poprvé viděl, ale na YouTube, že? No jediný, který si poznal, ne na YouTube nebo takhle, tak třeba Marcoše nebo Davida. No, tak ty znám z práce. Zase znám z práce, no. A to já zase takhle bez těch sociálních sítí, tak já jsem taky měl jako kamarády kapraře, jo. Rybáře, jo, tak taky s některýma ještě furt do teďka jezdím. Já mám toho Kamila, že on je staršího kamaráda, toho znám už od školky. Je to stejný blázen jako já, ale... Už je 58. Vy děti, vole. Směny, vole. S rybama nejde moc dohromady. No tak on jako na ty ryby jako chodí, jo, ale vždycky na pár hodin jenom. Na pár hodin, na dopoledne se vyspat po práci, vole. To vytáhnu lidi, co už. No. 58. Takže jdem to stáhnout. Takže jdeme stahovat a já se s váma loučím a pokračování příště. Tak jo. Ahoj. Pro věci si pak přijdu.